Takže já vás teda vítám na první přednášce z konstruování strojů převodů. Dneska jednak si řekneme teda nějaké organizační věci, já vám řeknu, co vím, pokud budete mít potom nějaký detaily, asi to budete muset řešit potom s profesorem Hartlem, protože já si nedovolím úplně ve všem za něj mluvit a přece jenom tak do detailu jsme to spolu neprobrali, abych já věděl úplně všechno, co zase on by třeba vám chtěl sdělit, takže vám řeknu spíš, co máte tak čekat. A když k tomu budete mít potom dotazy, tak co budu vědět, odpovím, co ne, tak byste se museli příští týden potom obrátit na pana profesora. No a potom, jak chvíli, kdy přejdeme do té teoretické části a začneme ten předmět, tak bychom si Jsme dneska si měli dneska. vysvětlit. No? Byl dotaz, nebo to bylo jenom, že byl zapnutý mikrofon? Tak asi to nebyl dotaz. Tak bychom si měli vysvětlit podstatu převodových mechanismů, to znamená nějakou, řekněme, takovou definici toho, co to ty převody jsou, možnosti jejich využití a nějaké rozdělení do základních druhů a potom se podíváme trošku na názvosloví. No a jaký jsou ty převody ozubenými koly a nějaký, zase je to základ, je to opravdu taková spíš jednoduchá přednáška. Takže když to projdu, tak budeme se bavit o tom, co je stroj mechanismus a jaké jsou mezi tím rozdíly, druhy převodu, jak jsem říkal, převody ozubenými koly, a názvosloví ozubených převodů a pak je takové téma vlastně modul, co to je a jak to funguje. Začneme tou částí takovou tou obecnou, formální, to znamená nějaké informace k tomu, jak bude ten předmět probíhat. Takže vaším přednášejícím bude pan profesor Martin Hartl, toho už znáte předpokládám z předchozího běhu předmětu 5KS a je to zároveň garant toho předmětu. Já vás poprosím, jenom tam někdo má zapnutý mikrofon, vypněte si ho, pokud nechcete mi něco říct. Děkuju. Tak a potom, pokud byste potřebovali nějaké věci, třeba formální, to se týká spíš přihlašování ke zkouškám, nějaké věci tady okolo toho, tak to můžete řešit taky s koordinátorem výuky, kterým je docent Martin Babka. Jo, takže tady máte kontakty, pokud byste na někoho z nich potřebovali oslovit a můžete je potom tady přes ty kontakty vyhledat. Když se podíváme, jak si ten předmět stojí z hlediska, řekněme, toho, jak to funguje vlastně v tom systému těch předmětů konstruování, tak v těch prvních semestrech, tak tam to byla vlastně ty předměty 1K a 2K, kde cílem bylo, řekněme, zvládnout nějakou kvalitní výkresovou dokumentaci. Jo? Jak součástí, tak sestav. Takže to byly tady tyhle dva předměty tam, že jo, měli byste zvládat kotování, měli byste zvládat zobrazování, měli byste zvládat to, jak se volí tolerance geometrické, proč je tam dáváte a měli byste mít nějakou představu o tom, když to kreslíte, jakým způsobem třeba vhodně kotovat s ohledem na to, že chcete, aby ty díly mohly být zaměnitelné, aby prostě byla ta výroba levná, aby se to dalo technologicky zvládnout a zároveň, abyste do toho dostali to, že zajistíte tu funkci, kterou od té součásti chcete. Tady v těch předmětech jste prakticky nedělali žádný výpočty, bylo to spíš tak, že jste se opravdu měli učit to, jak se postupuje, zejména to je pro studenty, kteří nejsou z průmyslovky. No, průmyslováci by tady v tomhle měli být napřed oproti lidem z GIMPu. Na to navázal předmět CAD, nebo 2D a 3D modelování, kde v podstatě to je opravdu předmět asi cílený spíš na studenty z gymnázií nebo prostě z netechnických oborů, kteří by se sem přihlásili a abyste se v podstatě seznámili s tím, nebo naučili pracovat v nějakém programu, který vám pomůže vlastně v tom, jak kvalitně tu výkresovou dokumentaci udělat, abyste to samozřejmě nemuseli kreslit v ruce, protože přece jenom jsme v nějakém 21. století a už to kreslení výkresů v ruce není jako běžná věc a většina lidí samozřejmě má nějaký software, jsou free i freewareové softwary, které vám dovolí velmi, velmi kvalitně tu dokumentaci zpracovat na počítači, což samozřejmě z hlediska čitelnosti a tak dále, nebo z hlediska času je žádoucí. Zase nemá smysl zapomínat na to, že je dobrý umět to nakreslit ruce, a to zejména, když se třeba s někým bavíte a potřebujete udělat rychlý schéma a něco mu vysvětlit, tak pokud nedokážete nakreslit od ruky nějaký kvalitní náčrtek technický, tak je to taky špatně. Jo? To znamená, když bez počítače jste jak bez ruky, tak to taky není dobrý a měli byste to zvládat i tak, že to dokážete velmi rychle nakreslit rukou, třeba ne podle pravítka, ale dokážete ty rozměry a všechno zhruba trefit a takhle třeba na nějaké vysvětlování je to úplně perfektní. Takže to zase jako úplně nepodceňujte, nebo nepřeceňujte to, co je v počítači.
Tady na tyhle konstrukční předměty potom naváže předmět 4KC, nebo navázal, kde byste vlastně ty znalosti měli spojit. Pokud se nemýlím, tak tam jsou nějaké drobné výpočty, co se týká geometrie a odvození některých prostě rozměrů, které nemáte přímo zadané. A měli byste to spojit v to, že tam je nějaká komplexnější součástka, kdy uděláte vlastně koncepční návrh a výkresovou dokumentaci tady té součásti. Takže byste vlastně ty znalosti z těch předchozích třech semestrů měli spojit do toho, že to ukážete potom, že to umíte využít v tom předmětu 4KC. No a tady na ten předmět potom naváže předmět 5KS, což je vlastně už to konstruování strojů, kde se na tu výkresovou dokumentaci nebo na ty úvahy tady toho čistě inženýrského charakteru ve smyslu spíš zobrazování naváže tím, že se snažíte zjistit, jak ty součásti mají fungovat a jestli můžou fungovat tak, jak vy si představujete z hlediska třeba jejich zatěžování. Takže vlastně je to o tom, že vy se začnete učit to navrhnout i z hlediska nejenom vzhledu a tvaru, ale i z hlediska toho, zda to může fungovat vlastně pevnostně. Jo? Takže je tam jak pevnostní návrh, tak kontrola vlastně součástí. V tom předmětu 5KS se to týká, řekněme, strojních součástek ve smyslu jednotlivostí. Víte, že tam bylo jako poměrně hodně toho jednotlivých témat, takže jsou tam prostě od hřídelí přes ložiska, svary, spojovací prvky, pružiny a takové věci, jakoby odděleně, každá součást se navrhuje nějakým svým vlastním způsobem. No a tohle byste měli spojit právě teďka v tom předmětu 6KT, že vezmete ty znalosti z toho, jak se ty součásti mají navrhovat a jak se to počítá, proč to tak funguje. Přidáte k tomu to, že to umíte nakreslit a víte, jak ty součástky fungují, jak se používají v praxi. A dáte to do komplexního vlastně návrhu, kdy máte semestrální projekt ve cvičení převodovky a tam to všechno byste měli využít s tím, že dostanete další informace ještě o tom, jakým způsobem fungují převody, protože na převody doteď nebyl čas. Takže tady vlastně k tomu, když se přidává ještě pevnostní návrh, zejména převodových strojí. No? Takže tady tohle byste zase měli pospojovat dohromady a měli byste ukázat, že jste se za těch 5 semestrů předchozích něco naučili a že to dokážete použít praktickým způsobem v nějakém návrhu. S tím, že teorie se vám zase prohloubí o nějakou část, která ještě nebyla zpracovaná, to jsou zejména ty převody. No a paralelně s tím, pro některé z vás běží předmět ještě 6KM, který vlastně z principu dál prohlubuje ty teoretické znalosti o věci, které, nechci říct, nejsou strojařské, ale které spíš patří k tomu širšímu rozhledu, takže tam se můžete dozvědět něco spíš o takových nekonvenčních převodech, pohonech různých a takových věcech, což je dobrý jako inženýři, abyste znali, abyste prostě měli představu, vy byste měli mít představu nejenom o tom svém, o té své součásti, kterou navrhujete, ale také představu o tom, jak to ovlivňuje to, co je na vstupu, takže třeba jak se to dá pohánět, jak se dá řešit to, abyste tam dostali tu energii, kterou potřebujete. A zároveň byste třeba měli mít představu i o tom, co je na tom výstupu, to znamená, co tím poháníte, jaké to musí mít ty vlastnosti. No, takže tady tohle to trošku rozšiřuje ten předmět 6KM s tím, že vlastně v té části cvičení je potom nějaká realizace pomocí rapid prototypingu nebo 3D tisku nějakých vybraných součástí. Takže zase vás to může uvést do toho, jakým způsobem se třeba to dá potom převést do výroby. Samozřejmě ten rapid prototyping má svá specifika, takže přece jenom to zpracování ocelí asi funguje trošičku jinak, když budete prostě vyrábět opravdu klasické hřídele na klasických obráběcích strojích CNC, než úplně jak je tomu 3D tisku. Ale v dnešní době tím, že vlastně i CNC už je digitální zařízení, tak si to velmi přibližuje ten způsob té úvahy. Ale je samozřejmě třískové obrábění něco jiného než aditivní modelování. Jo, takže tam na to je potřeba potom dbát. Ale už to může být takový první vstup nebo první krok pro vás, kdo jste si ten předmět vybrali k tomu, abyste dokázali něco prakticky vytvořit. A v dnešní době víte, že 3D tisk je velmi dostupná varianta, dá se to prakticky koupit i domů, když chcete nějaká 3D tiskárna, takže jako není možná špatný něco takového umět, něco takového vědět. Tak. Pokud se ještě podíváme trošku detailněji na ty témata těch předmětů konstruování strojů, tak v tom zimním semestru jste měli teda strojní součásti, tak jak už jsem říkal, tak to principiálně bylo o tom, že je to ten začátek, je takové zhutněné zopakování pevnosti pružnosti, to znamená, je tam porušování, je tam únava a potom se věnujete jednotlivým součástem, takže jsou tam nějaké osy a hřídele a jejich ukládání,
to znamená ložická, potom jsou tam nějaké spoje, že jo, takže tam byly rozebíratelné, nerozebíratelné šrouby, pracovalo se ze šrouby, pracovalo se ze svary, pak tam byly mechanické pružiny a jejich návrh a pevnostní kontrola. A potom, to už bylo teoreticky, by ne, to nebylo na cvičeních, tak se tam ještě byly potrubí a armatury. Potrubí zase používá se to v rozvodech, když potřebujete třeba tlakový olej rozvést po převodu nebo po stroji, tak tam budete mít nějaké potrubí, takže zase to nepodceňujte. Neříkám, že to všichni budou navrhovat nějakým způsobem, ale je potřeba vědět, jak to funguje, jaký to má specifika. Teďka navazujeme předmětem převody v letním semestru, takže jak vidíte, hlavní téma jsou převody, to bude snad, a nevím, 8-9 přednášek, budou čistě převody, různé typy převodů. Potom budete mít nějakou část věnovanou řídelovým spojkám, to znamená spojkám, které slouží k tomu, abyste přes ně přenášel nějakým způsobem ten kroutící nebo točivý moment. Bude tam část věnovaná brzdám a část věnovaná setrvačníkům. No a pokud jsou ty mechanismy, pokud máte vybrané, tak tam vám na to navážou vlastně nebo rozšíří ty znalosti ještě klikové a vačkové mechanismy, které se používají třeba jako součásti rozvodů strojů, v pracovních strojích a podobně. Jsou tam nějaké nekonvenční převody, to jsou specifické třeba převodovky s velmi vysokým stupněm převodového poměru a podobně, které se jo, s velmi malými rozměry a tak dále. Pak tam budete mít něco o pohonech, o motorech, a rozebírají se tam mikroelektromechanické systémy, které jsou v dnešní době taky hodně na vzestupu, protože ta miniaturizace je hodně věc, která se žádá, takže je tam hodně toho, co se děje a tady ta oblast je zase velmi zajímavá. Tak. Když tady v rychlosti představím osnovu přednášek, postupně se vám to bude objevovat i na Moodle, teď je tam zpřístupněných 6 témat, do konce týdne si myslím, že to dokážeme vyčistit do stavu, abyste viděli vlastně celý semestr, abyste měli přístup k náhledům přednášek. Určitě jste si všimli, že vlastně jsou tam zpřístupněné v tenhle okamžik náhledy přednášek z minulého roku nebo z minulého semestru. Tady toho předmětu 6KT, tak abyste se mohli dopředu podívat, o čem to bude. A případně si potom do toho můžete i udělat poznámky a potom si už jenom třeba vytisknout ty slajdy, které se nějakým způsobem měnily, protože samozřejmě profesor Hartl to obměňuje, myslím si, že každý rok nějakou přednášku, 2-3 témata obmění docela zásadněji, tak aby tam reflektoval ten současný stav, který je v poznání v tom té dané problematice. No, někdy jsou ty změny jenom subtilní, co se tam dá napsat rukou, někdy je to třeba nějaký slide, že se změní nebo přidá, a tak dále, takže na to můžete reagovat, ale můžete si to i třeba nachystat dopředu, abyste si do toho mohli dělat poznámky a můžete se kouknout na to, co se bude řešit. Tak, ta první přednáška je teda úvod, tu řešíme dneska. Navážete na to vlastně základem teorie čelního ozubení a výrobou ozubení, zase ještě taková obecnější přednáška. Ve třetí přednášce už se potom budete věnovat přímo čelním ozubením nebo ozubeným kolům s přímými a šikmými zuby a rozdíly mezi tím, a jaké jsou tam specifika. A ještě trošku si něco řeknete o mechanizme s ozubenými koly v obecné rovině. Pak na to navážu potom, jaké jsou poruchy, to je zase ještě taková obecná část, která se týká prakticky všech ozubených kol, způsoby mazání. A už začnete se zabývat, jak se počítá napětí v ohybu v patě zubů a v dotyku mezi zuby. A to jsou vlastně, tam to bude v té obecnější rovině ty postupy, které se dneska už úplně neaplikují, ale je to spíš teoretický základ pro to, abyste pochopili tu následující přednášku, kdy se budete bavit už o pevnostním výpočtu čelních a ozubených kol s přímými a šikmými zuby podle normy ISO 6336, což je aktuálně vlastně platná norma, kterou všichni používají tady v Evropě pro výpočty nebo pro kontrolu ozubených kol a jejich návrh. Následně potom se budete věnovat tomu, jakým způsobem se to řeší, když pokud máte kuželová ozubená soukolí, jaká jsou tam specifika, protože na to je taky norma, taky se to dá počítat a vidíte, že to je odvozené vlastně všechno od výpočtu čelního ozubení s přímými zuby. Šneková soukolí potom budete probírat, zase má to svá specifika, ještě se od dneska si o tom něco aspoň málo řekneme, vidíte už na pohled, že tam je rozdíl, že tam asi jsou 90 stupňů, je tam trošku jiný závěrový poměry, takže se to tam řeší trošku jiným způsobem. Potom opustíte vlastně ozubená soukolí a podíváte se na řemenové převody, ty můžou být buď synchronní nebo asynchronní, nebo respektive nezaručené synchronnosti. Podíváte se na řetězové převody a ohebné hřídele. Následně v 10. přednášce to budou lanové a třecí převody.
Tak jak jsem říkal, tak tam budou v 11. přednášce řídelové spojky a brzdy, 12. přednáška bude věnovaná setrvačníkům a 13. týden potom je zhrnutí probírané látky. Jak přesně proběhne 13. týden, předpokládám, že tam není standardní přednáška, tak se když tak potom musíte zeptat pana profesora, jestli on se s váma sejde a nechá vám prostor třeba, abyste se vyptali na to, co jste nepochopili, nebo jakým způsobem to přesně má proběhnout, to nevím. Takže to potom se můžete třeba v příští přednášce zeptat pana profesora, co si pod tím představit. Ale předpokládám, že tam budete mít nějakou možnost třeba se vyptat na to, co vám nebylo jasné a co si třeba chcete zopakovat nebo lépe vysvětlit. Tak víte, že základ učebního textu je stejný jako pro předmět 5KS, to znamená, je to kniha konstruování strojních součástí, takže pokud máte nějakou možnost, jak si opatřit, opatřete si. Vím, že sehnat tištěnou verzi je dneska už poměrně velký problém, připravuje se v současné chvíli dotisk, nicméně vzhledem k problémům na Vutiu a s problémům se sazbou, to předpokládám, pokud to dobře dopadne, bude až někdy v příštím roce, takže kdo má možnost sehnat tištěnou, mějte tištěnou, kdo možnost nemá, tak věřím tomu, že jsou nějaké možnosti další, jak sehnat teda verzi, když to jako oficiální e-book není, takže si asi dokážete aspoň nějakým způsobem poradit, i když to není tak příjemná cesta. Tak. Nicméně pokud možno nezdílejte tyhle odkazy ve veřejných webech, jo, pořád to je jako proti licenci, pokud byste si poradili jiným způsobem, což jsem tam viděl minulý rok, že tam někdo rovnou do veřejného chatu napsal, že si to můžete rozšířit, tak na to dejte pozor, ať se nedostanete do problému. Jo? Tak, co se týká internetové podpory, tak už jsem mluvil o tom, že je tam, nebo máme zavedený systém v e-learningu, v Moodlu, na VUT, jako standardně ty předměty, takže najdete tam časový plán toho předmětu, najdete tam nějaké podklady pro cvičení i ty přednášky, takže je tam vždycky jakoby PDF-ko náhledu s tou přednáškou pro aktuální rok, postupně se to tam obměňuje, vždycky, když to pan profesor přednáší, tak většinou do týdne, maximálně do 14 dnů, když se náhodou někde nestíhá, tak se vám tam ta přednáška objeví, tak abyste ji měli v té aktualizované verzi, do té doby je tam ta verze z minulého roku, budeme tam přidávat odkazy vlastně na ty jednotlivé videa, tak jak to bylo minulý rok, to znamená, že zase tam bude odkaz na YouTube, kde se můžete na to video s přednáškou podívat i ze záznamu, pokud budete potřebovat, třeba až se budete učit na zkoušku, nebo prostě pokud se z nějakého důvodu nemůžete na tu přednášku, měly by se tam objevit i cvičení, aspoň v jedné verzi, předpokládám v té, co budu přednášet, nebo co budu dělat já ty cvičení, tak ta přednáška vždycky by se tam potom ke konci týdne zase objevila na YouTube, abyste se taky mohli podívat, až budete řešit ten projekt svůj, tak aspoň na jednu verzi toho, co se říkalo. Samozřejmě vy to potom musíte vždycky přizpůsobit tomu vašemu cvičícímu, s kterým to budete řešit jakoby standardně. Ale ty přednášky máme všichni stejné, takže byste se neměli dozvědět nic, co by bylo nějak proti sobě, jo, co se týká cvičení. Takže tam můžete to využívat. Samozřejmě můžou se tam objevit podklady pro zpracování toho semestrálního projektu a tak dále. Případně nějaké informace, pokud s vám budu chtít, nebo budeme chtít sdělit, tak se můžou objevit právě třeba v hlavičce toho předmětu. Na to vás vždycky někdo upozorní. Tady tohle asi pro vás bude nejzajímavější část, nicméně já o tom vím jenom to, co je tady napsané, víc si nedovolím potom fabulovat, strašně rád bych vás nějakým způsobem mystifikoval, takže jestli potom budete mít nějaké další dotazy, které vám z toho vyplynou, tak se prosím na tohle ptejte opravdu specificky pana profesora Hartla. To nemá smysl ani ptát se asi ani nás cvičících, aby jsme vám neřekli prostě nechtěně něco, co potom nebude pravda. Jo, tady tohle je opravdu v jeho gesci a je potřeba to probrat primárně s ním a to, co řekne on, tak bude potom platit. Jo? Takže zkouška bude nebo zkoušce předchází udělení zápočtu, tak jak je to zase standardní. Zápočet dostáváte za ten projekt, který řešíte ve cvičení semestrální. Z celého projektu můžete získat maximálně 40 bodů a za to, abyste dostali zápočet, musíte mít 20 bodů. To je minimum. Jo? Pokud má někdo méně než 20 bodů, tak zápočet nedostane, nemůže jít ke zkoušce. Způsob rozdělení potom těch bodů v tom cvičení tak je detailně rozebraný na těmi jednotlivými cvičícími. Někteří z vás už ví, jak to vypadá,
Zbytek se to dozví do konce týdne, když absolvuje cvičení. Cvičení jsou samozřejmě potom povinná na rozdíl od těch přednášek, takže i přesto, že třeba se vám teďka řekl, že cvičení budeme uveřejňovat, tak je vaší povinností tam být a mít tam tu docházku. No, není to tak, že by cvičení jste mohli vynechávat. Takže na to nezapomeňte a berte to tak, že ty cvičení, ty jejich záznamy vám tam dáváme, protože tam je nějaká samostatná práce a chceme, abyste měli tu možnost se na to podívat i doma třeba ze záznamů, ale primárně ta přítomnost na cvičení je vyžadovaná a kontrolovaná. Jo, tak to nepodceňujte. Potom zkouška, těch zbývajících 60 bodů do té stupnice ECTS. Takže ze zkoušky můžete získat maximálně 60 bodů a abyste prošli zkouškou, tak zase je to 50%, to znamená 30 bodů a více znamená, že jste uspěli. No, je to stejný jako v tom 5KS, kde byly jenom posunutý ty limity. Tady je složitější, řekněme, ten semestrální projekt, tak je zápočet bodovaný nebo dotovaný větším počtem bodů, aby se to trošku vyvážilo. Tady potom je jedno specifikum oproti 5KS, že se pan profesor rozhodl, abyste byli motivovaní ten semestrální projekt udělat dobře, takže těm, kteří budou excelentní, opravdu zase počítejte s tím, že na to nemůže dosáhnout každý. Jo? Bude to pro ty nejlepší, kteří budou perfektně konzultovat, budou tomu problému rozumět a dokáží to velmi dobře zkreslit. To znamená, získají ze cvičení 36 a více bodů, tak jim odpustí zkoušku. A vlastně pokud se dostanete na 36 a více bodů, tak byste byli rovnou za ten semestrální projekt klasifikovaní i zkouškou hodnocením A. Jo? Takže berte to jako motivaci pro to snažit se to vypracovat, snažit se tomu rozumět, ale samozřejmě zase berte to racionálně s tím, že není možný, aby tady tenhle to získal nějaký obrovský počet studentů. Jo? To prostě jako samozřejmě asi nedopadne. Ale pokud budete dobří a budete tomu rozumět a opravdu to dokážete jako v rámci konzultací a tak dále prezentovat na úrovni, tak máte velkou šanci, že se tady na tyhle ty body můžete dostat. Jo? A platí to i pro tu výkresovou dokumentaci, že musí být velmi kvalitní a musíte tam zvládnout, promítnout to, co jste měli v těch předchozích semestrech, což většinou bývá, aspoň co já mám zkušenosti, velmi velký kámen úrazu. Jo? Tak, samotná zkouška potom bude mít písemnou a ústní část. Já tady předpokládám, že ta zkouška bude velmi podobného charakteru, jako byla teďka ta zkouška z 5KS, to znamená, už dopředu se v tomhle případě můžete psychicky chystat, že to bude nějaké takové podobný způsob tvoření té zkoušky. Jo, to znamená, bude tam nějaký příklad, který je složitější, s víc krokama výpočtů a na úvahu a bude tam nějaká otázka, která bude teoretická. No, vidíte, že tady budou dvě výpočtové úlohy, takže je to o jednu výpočtovou úlohu zkrácené. Tak tím, že za to méně bodů, tak je ta zkouška, řekněme, z toho pohledu, jestli si můžu dovolit říct, co něco méně náročná, ale je tam méně prostě té látky, která se rozebírá. Pokud uspějete v té písemné části a součtově velmi dobře, tak ještě můžete, pokud budete chtít, požádat o ústní přezkoušení pro to, abyste získali lepší známku. No, tak jak to fungovalo v 5KS, to znamená ten, kdo byl dobrý u té zkoušky a měl ten součet nějaký rozumný a chyběl mu nějaký bod na to, aby třeba dostal Ačko. Vím, že teoreticky to fungovalo i tam, kde byl někdo velmi dobrý na zkoušce, tak někdy mohl být i Bčko jako zlepšení. Tak tam platí, že se můžete požádat pana profesora o to, jestli by se nepodíval nebo nepřeskoušel vás a zlepšil vám potom ten stupeň. No a tady je to primárně teda mířené na Ačko, pokud tam budou nějaké výjimky, tak to potom budete muset řešit, když tak individuálně přímo s ním. Ta zkouška zase teďka je předpoklad vzhledem k situaci, je COVID a tak dále, pokud se to neuvolní, což si myslím, že u vysokých škol my budeme na konci vždycky, až se budou všechny opatření uvolňovat, když vy jste závěrečný ročník, tak bude snaha, abyste do školy pokud možno chodili třeba jenom v rámci zpracování bakalářských prací a podobně, ale ne v rámci standardní výuky, tam, kde to není nezbytně nutný, tak předpokládám, že se bude udržovat teda ten distanční způsob, takže to bude probíhat podobně, jako to probíhalo v tom 5KS, to znamená přes MS Teams. Zatím bych s tím počítal, samozřejmě nikde není napsaný, že se to na konci semestru nemůže nějakým způsobem pozměnit, ale to by jsme nás včas informovali. No a předpokládaná délka trvání zkoušky, vzhledem k tomu, že tam je o ten jeden příklad méně, tak to bude 60 minut proti 90 v 5KS, takže tady s tímhle bych počítal. Já opravdu o tom teďka víc nevím, takže pokud byste vám z toho vyplynuli nějaký dotazy, který byste chtěli se zeptat,
tak si je připravte na tu příští přednášku a potom se zeptejte pana profesora Hartla, buď po přednášce, nebo prostě mu to dejte na vědomí, že byste chtěli něco z toho vědět nebo si vysvětlit, aby on vám na to dokázal reagovat. Jo, já bych tady asi už si vymýšlel a fakt bych nerad vám řekl něco, co potom bude jinak. Potom bych vás ještě chtěl upozornit, aspoň ty, kdo se tady sešli, že bude přednáška o tom, jak zpracovat bakalářskou práci. Opravdu vřele doporučuji všem, kdo mají bakalářku u nás na ústavu, protože budete vidět do toho, co se od vás očekává a jak byste tu bakalářskou práci měli zpracovat. Já vím, že vaši vedoucí by to měli jako más k tomu vést, ale není vůbec špatný si udělat představu sám za sebe, takže pokud budete moci, tak se jí zúčastněte, povede to tam jeden z mladších kolegů. A co tam, o co tam jde? Tam jde o to, že vlastně jakoby tím cílem té přednášky je říct vám, jakým způsobem by se to mělo zpracovávat, co by měla být vlastně bakalářská práce, co je jejím cílem, čemu byste se tam měli dopracovat. Pak si řekneme, nebo řeknete něco o struktuře té práce, ta samozřejmě bude poplatná tomu, jak to chceme na UK. Jo. Je ta přednáška je volná pro všechny, takže jako pokud chcete, tak na tu přednášku, tak se té přednášky zúčastněte, protože se tam dozvíte určitě poměrně dost věcí, které vám můžou pomoct, i když máte bakalářku na jiných ústavech. Vy si potom vyfiltrujte, co jsou specifika ústavu konstruování a co vám může pomoct obecně ke zpracování práce. Je tam něco o náplni jednotlivých kapitol, kde právě třeba vy, když budete na jiném ústavu, nemusíte mít ty kapitoly nutně stejně pojmenovaný, ale je docela dobrý vědět, co se myslí tím, co je diskuze, jak se mají dělat závěry, jak má vypadat úvod, jak mají být udělané cíle práce, aby to dávalo smysl tomu, kdo to čte. Jo? Takže jako to jsou takové věci, které se tam můžete dozvědět. Stejně tak práce s citacema. Samozřejmě my používáme normu, vy si potom můžete tu práci s citacema mírně upravit podle toho, co je zvykem na ústavu, na kterém jste. Jo? Ale zase je to dobrý vědět, jak se má správně citovat, jak se třeba cituje nějaká šedá literatura, tak s čím jsou problémy a tím, že jste jakoby na akademické půdě, tak zrovna třeba citace jsou velmi důležitý, protože je to práce s duševním vlastnictvím a už několikrát jsme tady řešili, jakože byl problém s tím, že student něco neocitoval tak, jak by mělo být, nedej bože, že to opravdu obsal a potom je problém, že vám nemusíte to obhájit a předpokládám, že podobné věci se hlídají i na všech ostatních ústavech, jo? Takže to jako není. Nikdo nechce, aby náhodou někdo přišel, zvlášť v dnešní době, kdy to není problém zjistit, protože práce jsou veřejné, tak aby někdo přišel na to, že tam student obsal 20 stránek textu z nějaké knížky a neocitoval to. No, to vůbec není cílem prostě té bakalářky. A pro ty, kdo by byli na UK, tak by se dozvěděli i něco o tom, jak probíhá státní zkouška u nás. To samozřejmě zase bude specifický pro ústav konstruování na ostatních ústavech. Ten, řekněme, globální průběh je asi velmi podobný, ale zase nějaké ty detaily se budeme lišit, takže tam potom ty informace jsou zase nějaké limitované. Ale co se týká zpracování té bakalářky, jak to opravdu může být velmi přínosné a doporučuju to všem a těm, kdo, není to povinná přednáška, ale kdo máte opravdu bakalářku u nás, tak je ve vašem zájmu, abyste se toho zúčastnili. Kdo tady není, tak si to třeba řekněte, pokud o sobě víte. A je opravdu dobrý, abyste na té přednášce byli, ať víte, co máte čekat potom u těch obhajob. Ta přednáška bude v úterý 23. února, to znamená příští týden. Aby na to mohli pokud možno všichni, aby nekolidovalo jim to s rozvrhem, tak je teda v čase, který jako je 18 až 19 hodin. Protože jinak je problém dát to v nějaký normální čas tak, aby nebyl někdo limitovaný tím, že má v rozvrhu něco naprosto jiného. Takže je to, řekněme, kompromis mezi tím, abyste se toho mohli zúčastnit a časem, který je ještě zvladatelný pro toho, kdo to bude přednášet. Přednáška bude online zase prostřednictvím MS Teams. Předpokládám, že odkaz a tak dále, pokud nebudete nějak oslovení, možná je možný, že to bude rozeslat, že to bude rozeslaný nějak potom globálně, tak by se v nejhorším objevil potom zase na Moodle, abyste věděli, jak se na to dostat přes ty Teamsy. Můžu se jenom zeptat, prosím? Určitě. Pokud nám to přesto koliduje, je to třeba nahrané, nebo něco? Já se teda přiznám, protože já tu přednášku nedělám, to byla otázka na kolegu Galase, tak uvidíte, jak budou ty informace, jak se objeví a nebo já se ho zkusím zeptat. Jo? Když nejhorší mi můžete zkusit napsat do chatu, protože tam někde mě vidíte,
jakoby do soukromího, ne tady do toho té přednášky, jestli to bude, já bych vám potom odpověděl a zjistil bych to od kolegy. Je to možný, ale nevím, myslím si, že minulý rok to tak nebylo, že by se to nahrálo. Jo? Ale dobře, takže, dobře. Takže když mi napíšete prostě do osobního chatu, jenom právě, protože já teď nevím, s kým se bavím, že jo, samozřejmě, jo, tak když mi napíšete jenom, že by vás zajímalo tady toto, tak já vám to zjistím a potom bych vám prostě jenom zpátky poslal odpověď, jaký jsou možnosti nebo kontakt na kolegu, s kterým byste to přímo mohl vyřešit. Jo? Dobře, děkuji. Tak a pokud nejsou k té obecné části nějaké teďka ještě dotazy, teď je ještě tak velká prostoru, pokud se chce ještě někdo něco zeptat. Tak byste teď teda měli mít představu o tom, jak ten předmět bude probíhat a co se od vás očekává. Nějaký potom detaily ohledně toho semestrálního projektu jsou zase probraný v rámci té první úvodní přednášky a tam vám více řekneme o tom, jak bychom chtěli, abyste to zpracovávali a o čem to bude. Už, kdo to už to měl, tak víte, že tentokrát je to víc o vaší vlastní práci, jo? Že tam není úplně nějaký návod a tak se na to zase psychicky připravte, že to je prostě takový, že byste opravdu měli ukázat, co ve vás je. Není to o tom, že to najdete někde v knížce a opíšete to. To je jakoby cílem tady toho předmětu, abyste ukázali, že umíte uvažovat nějak komplexně. Ono to navazuje na tu přednášku nebo na tu zkoušku z toho 5KS, která, když se nad tím zpětně zamyslíte, tak byla opravdu takhle koncipovaná, že to nebylo o tom, abyste to někde opsali, ale byste uměli ukázat, že si něco pamatujete z předchozích 4 semestrů a že to umíte taky použít. No. Proto možná to pro některý z vás bylo i tak bolavý. Tak, a když se teďka teda podíváme už na tu teoretickou část toho předmětu, tak začneme takovým definicí pojmu stroj. Ono se to potom často plete, nebo tak co si pod tím prostě představit, jak to chápat. Stroj se je odvozené od českého strojití, jak tady vidíte, to určitě jste někdy slyšeli, zvlášť pokud čtete nějaké knížky, máte rádi starší literaturu, že třeba někdo strojil léčku nebo něco podobného. No? To znamená, to je právě to, co je původní označení té lovecké pasti, takže je to takhle odvozené. No a obecně to můžete chápat tak, že je to vlastně výrobek, zařízení. Já bych zase poprosil jenom o vypnutí mikrofonu, slyším nějaké zvuky. Děkuju. Tak, které vám ulehčí nebo nahradí fyzickou práci. No, ať už to je práce člověka nebo zvířete. Takže takhle to je úplně taková obecná definice toho stroje. Když se potom podíváte, tak v principu to úplně nejzákladnější rozdělení může být na dva typy strojů. Buď budou hnaný nebo hnací nebo pracovní. Jo. Stroj obvykle slouží k tomu, že přeměňuje tu přiváděnou energii v nějakou jinou. Obvykle to bývá potom nějaká mechanická forma energie, ta, která je na tom výstupu, jo, kterou vy využíváte. Takže to je při tom případě toho hnacího stroje. Typicky, co si hnacím strojem můžete představit, je spalovací motor, kde máte vlastně energii z nějakého tepelného jevu, že jo? Jo, to je to spalování a ten výbuch. A vy ho chcete převést na něco, co můžete využít k pohonu kol, což je mechanická energie rotačního pohybu. No a pokud je to ten pracovní stroj, tak tam vlastně tu energii, kterou máte, to je třeba ta energie toho rotačního pohybu, převedete na užitečnou práci. To je potom to, že to vlastně to auto převede na ty kola a začne jet, tak můžete začít řešit nějakou práci. No? Takže něco takového si můžete představit a takhle si to můžete rozdělit. Je to zase na, řekněme, úrovni nějakého takového selského rozumu, chápání a jenom o tom si představit, co si pod tím pojmem, nebo co se pod tím pojmem skrývá. Pak můžete mít trošku složitější pojem, to je strojní zařízení, kdy už se myslí, že je to nějaký, řekněme, celek, jo, je to spojení více strojů. Takže například spojení hnacího a pracovního stroje můžete označit jako strojní zařízení. Stroj je prostě jednotka, strojní zařízení je nějaká sestava nebo soustava. Ty základní technické požadavky na stroje, proto je potřeba jakoby o tom něco vědět, tak vidíte, že jsou zpracovaný, abyste to mohli používat nějakou normou nebo nařízením vlády, které říká, kdy můžete toto zařízení, řekněme, prodávat nebo poslat do provozu. No, takže musíte odlišovat to, když máte něco, co sice můžete nazvat strojním zařízením, ale zbastlili jste to doma. Ale když potom půjdete do průmyslu, tak opravdu víte, že když se podíváte do nějakých dokumentací k tomu, co jste si třeba koupili do dílny nebo i třeba k vysavači a tak dále,
takže tam právě musí ti výrobci potom uvádět to, že to z jejich zařízením a se shoduje s tím nařízením vlády a není třeba člověku nebezpečné a skutečně se může používat. No, takže to jako zase nemá smysl podceňovat a je to sice možná taková základní teorie, ale potřeba si trošku pod tím představit, že to není úplně legrace a že je potřeba na to taky jako přihlížet, že to třeba má specifika a vy pokud chcete se tomu věnovat a budete to mít jako profesi, tak to nemůžete podcenit. No, protože když nedostanete dokumenty o shodě toho zařízení tady s těmi nařízeními a s tím, že to může někdo používat, tak to nemůžete vlastně prodávat. Tady to strojní zařízení je tady potom představené na tom obrázku, kdy vlastně v té levé části, pokud vidíte můj kurzor nebo myš, tak vidíte, že tady je vlastně nějaký kompresor. Ten kompresor už samotný je vlastně taky jakoby, jo, strojní zařízení, protože když si představíte kompresor, tak ho máte minimálně, to můžeme rozpadnout na tři takové celky. Že jo? Je to ten pohon, to znamená ten elektromotor, pak je to ta část toho generátoru, toho vlastního kompresoru, že jo? Což je nějaký klikový mechanismus v tomhle případě, protože to vypadá, že to bude nějaký pístový mechanismus, dvoupístový stroj. A pak je tady ještě nějaký zásobník energie. Jo, takže vlastně tady jsou tady tři části, že už samotnému tomu se dá říkat strojní zařízení do určité míry. A když to takhle vezmeme, tak je tam teda hnací stroj a generátor. Ten generátor vám vytvoří ten tlakový vzduch, pak tady bude nějaký vedení. A potom máte ten pracovní stroj, to je ta vrtačka, když je to v tomhle případě ukázaný na tom, co používá zubař, že jo. Abyste dostali, nebo tušíte, kolik třeba má otáček taková zubní vrtačka? Kdo, věřím tomu, že zubař je určitě oblíbený, spousty z vás. A máte představu, kolik to točí, ta zubní vrtačka? Tak 5000 za minutu. 15 000. 140. Je to v desítkách tisíc, no, to, co píšete. Jo? Kdyby to bylo 5000 za minutu, tak by vás ty zuby zatraceně bolely. Čím vyšší otáčky, tím lepší. Jo, tím jemnější je jakoby to, co vy cítíte, takže jsou to velmi vysoké otáčky a ono je problém, že elektromotorem to pohánět potom nemůžete, takže se velmi často využívá, nebo snad výhradně se využívá ta pneumatika, kdy potom ten motor, který tady je, tak to je vlastně, to je řekněme turbína, na kterou vyženete ten vzduch a ta dokáže opravdu tu vrtačku roztočit na velmi vysoké otáčky i v těch desítkách tisíc za minutu. Jo, takže jsou velmi vysoké, zase jsou tam malý nějaký speciální odlehčení ložiska, abyste to takhle mohli roztáčet a tak dále. No a vlastně ten motor je skovaný, že jo, tady v tom těle té vrtačky, připojený na tu hřídelku a otáčí vám tou pracovní částí toho stroje, takže vám ten celek zase tvoří pracovní stroj. A když to dáte celé dohromady, tady ještě potom třeba ten podpůrný mechanismus, který zase pomáhá tomu zubaři, aby ho nebolela ruka po celém ní a tak dále, a aby tu vrtačku byl schopný držet vlastně na tom místě a nebylo to pro něj náročné, tak tomu celému můžete potom říkat strojní zařízení. No, takže jako čím vyšší otáčky, tím lepší, když půjdete k zubaři, můžete se ho zeptat. Na vás asi budou koukat, ale řeknete, že jste inženýři, tak třeba vám řeknou, jakou mají. Tak. Ten stroj se může rozpadnout vlastně na nějaké součásti, jo? Proto se tomu říká strojní součásti. Takže každý stroj z nich musí být sestaven, že jo, stroj, aby mohl fungovat, tak jako musí se mít možnost nějakého pohybu a ty součásti potom můžou být, když se spojí, buď bez montážních operací, to znamená, jsou vlastně vyrobené jakoby z jednoho kusu nebo z jednoho dílu. Takže tam ta myšlenka je, že je to třeba pružina, nějaké ložiskové pouzdro, já nevím, je to šroub nebo něco takového. A nebo můžou být sestavené z několika dílů, takže to, aby to fungovalo, tak vlastně tvoří nějaká soustava dílů, což je třeba palivé ložisko, že jo, které musí mít vnitřní vnější kroužek, kléc a palivé elementy, aby mohlo fungovat jako strojní součást, nebo třeba nějaká spojka a podobně. Jo? Jinak nezapomeňte teda ještě jednou, tady vám to tady není zdůrazněný, ale to, abyste o něčem mohli říct, že je to stroj, ono to platí potom i pro mechanismus vlastně přeneseně. Tak to musí se to mít možnost pohybovat, aby to mohlo vykonávat nějakou práci nebo přeměňovat nějakou energii. Jo? Pokud tam nebude nic pohyblivého, tak to strojem být logicky nemůže, protože to bude setrvávat ve své poloze. No a pokud se podíváme na základní strojní součásti, to znamená, když se nějak zaměříme na to, z čeho se stroj může skládat, tak jednak jsou to teda mechanické spoje. Mechanické spoje jsou prakticky to, co se minulý semestr řešilo v 5KS. Takže ty můžou být buď tvarové, jsou dány čepy, kolíky, pera, pojistné kroužky, drážkové spoje, jo,
západkové spoje, určitě by nás ještě něco napadlo. Jo? Může to prostě tvarový spoj, jo? Když budete mít, já nevím, kliku třeba na mlýnek, na maso, tak tam třeba je to jenom čtvercový nebo nějaký ovální spojení, protože tam nejsou velké síly a tak dále. Ale prostě ten přenos, řekněme, to z toho, nebo to spojení je realizované pomocí nějakého tvarového prvku. Potom to může být silový spoj. Silový spoj znamená, že vlastně tam vytváříme nějakou sílu, takže to je svěrný nebo tlakový spoj, takže pomocí zavedení síly, tam může být i třecí spoj třeba, tak vytváříme sílu, která nám pomůže k tomu, aby se to mohlo spojit ty součásti k sobě. Můžete to kombinovat, to znamená, že kombinujete tvarový a silový styk, což je typicky je to třeba šroubový spoj, když si vzpomenete, když se počítali šrouby namáhané kolmo v ose, když jste to dělali jako takzvaný třecí spoj, tak to je případ typicky kombinovaného tady toho spoje, že vy potřebujete pomocí tvarového styku, což je ten závit, vytvořit tak velkou sílu, aby se vám potom nepohnula ta součást, kterou připojujete k tomu rámu. Jo? Nýtové spoje do toho patří, klíny do toho patří, nějaké kuželové spoje a podobně. No a poslední je potom spoje s materiálovým stykem a tam doufám si každý minimálně dokáže představit, že to je potom třeba svar. Jo? To znamená, ke spojení použijete materiál přídavný v tomhle případě. Další základní strojní součástí můžou být těsnění. Těsnění zase potřebujete všude tam, kde pracujete nějakým způsobem s mazáním, tak bez těsnění to nejde, nebo třeba potřebujete zabránit vniku cizích těles zvnějšku, tak zase musíte zatěsnit některé prvky. Je to právě proto, že když jsme si řekli tady na začátku toho slajdu, že ten stroj se musí nějakým způsobem pohybovat, tak tam musí být vždycky nějaké prvky, které ten pohyb umožňují, no a když něco umožňuje pohyb, tak to nemůžu uložit napevno, že jo, bez vůle, ale musí tam být vůle a to už je potom potřeba zase třeba tady tyhle ty mezery nějakým způsobem těsnit, aby mi neunikal buď olej, anebo aby právě nemohly částice zvnějšku vnikat zase dovnitř a poškozovat třeba to uložení a tím zabraňovat funkci stroje. Takže těsnění tam patří určitě taky. Co tady není vlastně, ale co bych tam ještě dal, tak by mohly být nějaké potrubí nebo rozvody, tady v tomhle smyslu, kdy právě třeba nějaké rozvody tlakového oleje a podobně, takže ty potrubí a armatury taky můžou být součástí toho stroje, jo? Abyste někam dostali s olejem, abyste třeba někam dovedli vzduch a tak dále, tak to může být důležité, nebo palivo, třeba přívod paliva na motoru a tak dále, tam může být taky, jo? Můžou tam být nějaké obtokové kanály a podobné věci, specificky řešené, nebo v nějakých hydraulických strojích, tak tam by to asi taky mohlo být. Pak tam budou akumulátory energie, takže ty můžou být mechanické, pneumatické, elektromagnetické. Pod mechanickým si představte třeba setrvační. To je typický akumulátor energie, kdy si to použije. Kdy třeba, pokud máte spalovací motor, tak byste možná někteří víte, že nemá úplně vyrovnaný chod. To znamená, on nemá spalovací motor jako takový, nemůže mít stále stejné otáčky a nemá úplně vyrovnaný ten moment, který vám dává, že jo, podle, když budete mít čtyřdobej motor, tak největší moment vám dává ve chvíli, kdy dochází k expanzi, že jo, potom, co máte kompresi, vybuchne to a začne vám to roztahovat, tak máte tu užitečnou energii, kterou máte, no ale když potom je nějaký výfuk, tak to dokonce může mít i zápornou hodnotu, jo, to znamená, on by vám zpomalil, no a to by bylo asi blbě, by se s tím autem jelo, tak tam dáte setrvační, který vám tady ty změny vyrovná, z toho setrvačníku už vám potom jdou relativně konstantní otáčky. No, že on to dožene vlastně tou energií. Takže to je mechanický zásobník energie. Když tam bude pneumatický zásobník, tak je to zase třeba to, že tam máte nějaký tlakový zásobník, tlakovou nádobu. Víte, že se to používá třeba, když máte nějaký levnější kompresor, tak on nemá moc velký průtok, že jo, protože je pístkový, ty pístkový kompresory to moc dobře neumí, to potřebujete nějaký pomalu běžný velký pístový kompresor, který zase profi a je strašně drahý. No tak tam dáte vzdušník takzvaný. Takže když tam máte nějaký velkou objemový vzdušník a vy ho natlakujete, tak vám to pomůže k tomu, aby když ten kompresor využíváte, tak abyste delší dobu třeba mohli pracovat a udržel vám nějaký konstantní průtok toho média, toho vzduchu třeba tím pracovním nástrojem. No a potom to jsou elektromagnetické, tam patří vše možný elektromagnetický prvky, ale dala by se tam třeba zařadit i baterka nebo něco podobného. No, nebo nějaký superkondenzátory a podobné věci. Tak to jsou prvky, které se zase můžou používat tady k tomu, abyste nějakým způsobem mohli uchovat nějakou část elektromagnetické energie. Takže třeba rekuperace, když se používá u vozidel, tak tam to můžete mít, tady tyhle prvky.
jo, že brznou energii vlastně přeměňuju na energii elektrickou a tu potom zase využívám třeba při akceleraci pro to, abych odlehčil tomu pohonu a tím třeba snížím spotřebu nebo mám větší účinnost toho cyklu, protože část té odpadní energie znova vracím do toho cyklu. Další prvek, který tam může být, tak je uložení. Uložení to zase znáte, to jsou buď ložiska, které jste počítali, anebo to potom taky můžou být vedení. Jo, to, co vidíte dole, tak je nějaké vedení. Tady už je to celý mechanismus. Prakticky to vedení je vlastně jenom, jakoby, řekněme, ta část, ten spodek, na který vy přiložíte ten vozík, který je vedený tam nějakou tou tyčí a nemůže vám nikam potom uhnout a je tím definovaný ten jeho pohyb. Právě ložiska a vedení většinou zajišťují ten tu volnost, to, co vám potom dovoluje, že ten stroj nějaký může vykonávat a jim ten rotační pohyb nebo posuvný pohyb nebo něco podobného. No a potom je mechanismus. Mechanismus je vlastně zase podsoučást stroje, to není ten samotný stroj, většinou je to ta klíčová část toho stroje a ty mechanismy můžou být buď převodové nebo vodící. Oni se prakticky taky, mechanismus má většinou víc prvků a zase se může skládat z nějakých těch strojních součástí. Jo? Ale sám o sobě netvoří stroj. Když se na to podíváme, tak tady je zase vysvětlený to, jaký rozdíl mezi mechanismem a strojem, jak to chápat. Je to teda z řeckého základu mechané, což znamená český nástroj stroj, aby to bylo trošku zmatený. Ale princip je, že zatímco teda stroj přeměňuje tu energii a nějakým způsobem vám to už potom pomáhá, tak mechanismus vlastně transformuje pohyb. V tom je ten rozdíl. Jo? To znamená, je to zase nějaká soustava vzájemně pohyblivě spojených těles. To znamená, i ten mechanismus musí mít aspoň jeden stupeň volnosti, jinak nemůže být mechanismem. Vlastně pokud by to bylo pevně umístěný, tak to není mechanismus, ale slouží k transformaci pohybu anebo přenáší síly. Ale nedělá tu užitečnou práci v tom smyslu, že by vám sám o sobě ten mechanismus tu práci ulehčil. Jo? Možná na nějaké úplně jádrové úrovni, když si vezmu třeba kliku u dveří, což je klikový mechanismus, jeho prazáklad úplný, tak se to dá, ale to už se nenazývá strojem. Jo? Není to přímo to, co by nějakým způsobem vám ulehčilo práci. Jo? Takže tam to trošku tady tohle oddělujte. Já vím, že ta hranice mezi tím je místy velmi tenká, ale snažte se to chápat tak, že většinou ten mechanismus je součást toho stroje. Takže když řekneme třeba ten spalovací motor, co je tady jako příklad, tak spalovací motor je vlastně hnací stroj. A základ toho hnacího stroje tvoří právě klikový mechanismus, který slouží k tomu, abyste tu energii, kterou vytvoříte tady, která je z nějakého toho chemicko-tepelného děje, z toho spalování toho paliva a dělá vám posuvný pohyb toho pístu, tak abyste to dokázali převést na ten člen hnací v tomhle případě, který vám z toho udělá užitečný rotační pohyb, který dokážete využít třeba k pohonu auta, kol auta. No, je to tady. Takže tady mám hnaný člen v tomhle případě. Tady je to, co mi vytváří ten pohon toho členu. Musím to nějak spojit, aby to mohlo fungovat, aby to mělo ten stupeň volnosti. A tady stupeň volnosti znamená to, že tento člen mi tady rotuje. No, takže tady potom to mám. Může to být i obráceně, když to bude třeba součást nějakého obráběcího stroje, no tak může být poháněná tady ta část, to jste určitě taky někde viděli, a tady vám to třeba může zhazovat obrobek z pásu, nebo někam posunovat, nebo něco podobného, takže to může fungovat i jako obráceným způsobem. Jo? Takže ty mechanismy většinou můžou být buď to, co vlastně slouží k tomu přenosu té energie, k té přeměně, pokud to jsou hnací stroje, anebo pokud to jsou ty pracovní stroje, pak ten mechanismus je většinou to, co vám vlastně jakoby tvoří jádro toho procesu, který dělá tu užitečnou práci. Jo? Takže to je potom mechanismus. Ty druhy mechanismů můžou být buď převodové, to jsou ty, o kterých se tady potom budeme dál velmi významně bavit, nebo se tomu někdy zkráceně říká převody, a ty zajišťují právě transformaci pohybu, popřípadě i přenos sil mezi vstupním a výstupním členem toho mechanismu. Jo? Takže vlastně soubor třeba těch ozubených kol se dá, s těmi hřídeli se dá nazvat mechanismem. Samo o sobě to není strojem. Převodovka sama o sobě ještě netvoří stroj. Jo? Je to mechanismus, který právě slouží k tomu, abyste nějakým způsobem dokázali ten stroj sestavit. No a potom můžou být ještě mechanismy vodící. A vodící mechanismy právě ty zajišťují to, aby se nějaký ten člen, nebo ta součást, nebo něco pohybovalo po předem dané trajektory.
Takže když tady se podíváte tady na to, co to je, tak možná někteří z vás poznali, to se používá u třeba nákladních aut, u jednodušších konstrukcí podvozku a říká se tomu wattův přímovod. Ale tam ten princip je, že když vy tady máte vlastně rozvodovou řídel, tak vy potřebujete, aby třeba chodila nebo spojovací řídel pro nápravu, tak potřebujete, aby chodila jenom rovně, aby nemohla uhýbat do stran. No a ten wattův přímovod vám to zajistí díky tady těmhle s těm dvou ramenům, že vlastně tady ten centrální bod bude chodit jenom rovně. Může to být i součást třeba nějakého obráběcího zařízení, jo? Kdy potřebujete tady vykonávat rovnoměr, nebo potřebujete tady vykonávat vlastně posuvný pohyb. Takže když tady tohle to má dělat jenom translaci, a tady máte nějaký problém, že tady to může, tohle kolo by mohlo jít výš, tohle kolo by mohlo jít níž, tak aby se to natáčelo podle té střední hřídele, tak to dokážete tady tímhle tím způsobem vyřešit. Jo? Případně, aby tady tahle část chodila jenom po vlastně jakoby přímce. Tak. Převodový mechanismus. Tady ještě, co ještě můžeme dál rozdělit, nebo jak to můžeme dál rozlišit, tak můžete být dva druhy. Buď bude plynule proměnný převodový poměr, tomu se říká, nebo nejčastěji to, jak se co se použije k tomu, abyste získali vlastně plynule proměnný převodový poměr, tak je variátor. Variátory ty jsou potom třeba rozebraný víc právě na tom, v tom předmětu 6KM, ale principiálně jde o to, že na základě třeba otáček si plynule mění svůj převodový poměr. Tam máte vlastně, když si to vezmete tady tím vlastním způsobem, tak tam máte nekonečný počet převodových poměrů. Jo? Samozřejmě třeba to může mít horní a dolní hranici, ale mezi tím můžete nastavit jakýkoliv libovolný převodový poměr, který vás napadne. Je to zcela plynulá změna. Používá se to u čtyřkolek, používá se to u skútrů, používá se to i u třeba některých obráběcích strojů, dělají se i průmyslové variátory. U aut je to míň, to je na další povídání, ale tam je to o tom, že když máte velký síly, tak ono je to poměrně dost náročný. Pokud někdo máte skútra, tak víte, že první, co odejde, tak je řemen a v zápětí zatím odchází potom ty řemenice. Jo? Po dvou, po třech výměnách řemenů, pokud to točíte na podobné otáčky, jak se vám tam udělá drážka, a musíte vyměnit i ty řemenice, které vlastně ten řemen vodí. Jo? Takže to jsou, oni jsou hodně mechanicky namáhaný a je to příjemný v tom, že pokud máte variátor, tak víte, že prostě ten převod toho momentu je velmi pozvolný a je to jako příjemný na jízdu, není to na nějaký velký sportování, ale tady na tohle je to dobrý, protože to prostě nezakuckává, jenom točíte plynem. Je to něco pozor, ale jiného než automatická převodovka. Jo? Tam nutně variátor mít nemusí, většinou má spíš být, je to více spojková převodovka. A nebo tady je potom teda napravo ta druhá část a to jsou převody se stálým převodovým poměrem. Tím stálým převodovým poměrem se myslí to, že v daný okamžik je ten převod ustálený. Jo? To znamená, i když je to třeba, tady vidíte soubor nějakých mechanických převodů, tak vy vlastně, pokud chcete ten převod změnit, tak to musíte udělat skokovou změnu. Že třeba zařadíte do toho převodu nějaký jiný člen, ale ta změna bude skoková, zatímco u toho variátoru to vždycky jde nějak plynule, jo, spojitě, tak tady vy tím, že vyměníte, třeba zařadíte jiný ozubený kola do toho převodu, typicky je to právě převodovka v autě, tak dosáhnete toho, že se změní ten převodový poměr. Ale ten převodový poměr, dokud zase nezměníte nějakým způsobem ten soubor těch členů, který ten převod tvoří, tak je ustálený. Takže to je vlastně jakoby ten druhý přístup, který můžete mít. Takže to jsou potom jakoby takzvaně řazené převody. Jo? Ale ten převodový poměr v okamžik, v který vy ten převod dáte do záběru, tak bude stálý. Můžu se zeptat? No určitě. A to máme na kola. Na kola je to první na levo. Ještě jednou, teď jsem vám špatně rozuměl. Nalevo, no. Na kola tak můžeme měnit ty převod. Pokud chceme mít lehčí, nebo tam můžeme... Já vám strašně špatně rozuměl. jako převod na kole se ptáte, nebo na kole? Ano, to. Je to stejné, jako to Přehazovačku na kole, myslíte, že je to stejný, co na levo? Ne. Přehazovačka na kole je řazená. Ano.
Jo, přehazovačka na kole, tam právě to máte řetězový převod, ono ta, jasně, jako u variátoru je řemen, ale ten, ta finta je, to, co tady není vidět, že tady máte takový dva kuželový členy. A nevím, jestli tady můžu nějak rychle kreslit, abych to smazal. Je to? Rozvýrazňovač, ale kreslení tady asi není. No počkat, peru by mohlo být, že jo? Tak podívejte, já vám to tady zkusím nakreslit, pak to smažu. Když se podíváte na variátor, tak variátor jsou dva takovýhle kužely, mezi nimi je klínový řemen. To nakreslil velmi velké, oni budou takhle pokračovat dál. Jo? A tahle vzdálenost se vám mění s otáčkama. Takže ten řemen se pohybuje na různých poloměrech. Jo? R1, R2, proto je to plynulý, protože vy jak měníte ty otáčky, tak prostě ty kladky se k sobě buď přitáhnou, anebo se od sebe roztáhnou, ale ten klín jakoby je pořád stejný, jo? Ten poměr, já jsem to tady nakreslil, takže to možná není úplně geniálně vidět, ale princip je, že ty plochy se prostě neustále dotýkají a vy měníte poloměr, který máte. A tím pádem se vám, protože on se mění na tom předním i zadním kolečku, tak se vám i mění ten poměr, že vlastně pro vysoké otáčky. Budete mít takhle. Pro nízké otáčky to budete mít takhle. Chápete? To není kolo. Na kole to máte tak, že máte, vy si tam můžete měnit, ale vy to musíte zařadit. Takže vy máte třeba tři možnosti, až máte namakaný převody, tři talíře vepředu a nevím kolik, x koleček vzadu a vy si vybíráte, který převod bude. Takže to je tady tenhle ten případ. Vy když zařadíte, tak s tím nic neuděláte, máte stálý převodový poměr. Jo? Tady byste šlapal rychleji a vám by se ten převod měnil. Sám od sebe. Takže variátor použijete tam ideálně, kde chcete mít jakoby konstantní otáčky nebo konstantní podmínky na tom hnacím stroji a řešíte si potom jenom převod mezi tím hnaným koncem. Tam je to, tam a je to, znamená, to znamená, že převod, který máme v autě, je to, patří tam do doprava. Se stálým převodem. Ano. Přesně tak. Děkuji. Není za co. Tak to zkusím smazat. Můžu se vás ještě na něco zeptat? No. Jsou ty klínové řemeny, mají nějakou úpravu, nebo je to klasický klínový řemen? Protože tady bude asi docházet k nějakému většímu otlaku, ne? Při tom stahování těch řemenic. To je zase potom, jo, je to různý, že jo? Je to podle toho, co máte. Když to jsou třeba ty řemeny na variátory, na ty čtyřkoly a takový, tak jako je to osložení těch materiálů, tak aby byste vytvořil to tření na těch bocích a zároveň za to nezaplatil nějakým velmi velkým opotřebením. A ten řemen musí být dostatečně tuhej, abyste ho nerozmačkal, že jo? Aby když to zmáčknete k sobě a musí být nějaká kontrastní pružina a tak dále, tak aby vlastně se vám jakoby neměnily ty jeho vlastnosti, takže je to složený z víc materiálu. Potom ještě musíte řešit samozřejmě to, že ten řemen vám nesmí rozpraskat, to je taky častý, co se stane, že to měníte kvůli tomu, že to začne praskat, protože je to hodně namáhaný, jak to mění ty poloměry, takže je to tvarování, jo, že většinou to má nějaký vybrání, může to mít nahoře, dole, aby vlastně vy jste, co vy chcete dosáhnout. Vy chcete velmi velkou tuhost a pevnost v tom směru, v kterým to stlačujete, ale velmi velkou houževnatost v tom směru, kterým se to otáčí kolem těch koleček. Takže nejsou to standardní řemeny. A když máte třeba tady to CVTčko, ten Nissan, tak to je ocelový řemen. To jsou ocelové plátky, právě to strašně drahý na výrobu a vy potřebujete strašně velký síly, protože tam jsou velký momenty na to, abyste to stlačovali a proto ono to potom je většinou dost jako poruchový. Jo? Nebo je drahá prostě ve chvíli, kdy se to opotřebí, tak je drahá ta výměna. Ale nejsou to standardní klínový řemeny. Standardní klínový řemen vám bude fungovat, on to bude fungovat třeba i ve variátoru, ale je to otázka toho, jak velký převodový nebo jak velký točivý moment tím variátorem můžete přenášet. Jo? Takže je to potom poměr těch třecích věcí v tom variátoru a potom samozřejmě mechanických vlastností toho materiálu tak, aby se vám to třeba velmi rychle neopotřebilo. Když prostě v jaký byste vzal obyčejný klíňák a chtěl si k tomu dát variátor, tak to musí fungovat, jo? Protože tam nějaký to tření bude, no, ale třeba ten klíňák se velmi rychle opotřebí. Takže pokud byste tam měl nějaký větší zátěže, tak to buď to bude prokluzovat a nepřenese to, anebo se bude velmi rychle opotřebovat. Tak asi zhruba takhle.
v krátkosti. Jo, děkuju. Tak, pokud vše, tak já tady přeskočím. Tak, když se podíváme na druhy převodů podle vazby mezi členy, tak tam je to myšleno tak, čím vy zajistíte to, že to vlastně převede nějakou tu energii. Tak jakoby je to zase nějaký základní rozdělení, neříkám, že je nutně vyčerpávající a jediný, jo, ale můžete se na to dívat tak, že to může být, ta vazba může být hydraulická, to znamená proudění té kapaliny zajišťuje to, že se vám tam přenáší třeba točivý moment na jednotlivé části té spojky. To je velmi třeba výhodné, protože tam můžete skutečně využívat proklus, což u některých zařízení může být velmi dobré. Z hlediska třeba toho, že se potom nepřenáší rázy přes tu spojku, jo, že ona zachytí ráz a pomaličku se roztáčí a ten ráz se zachytí v té kapalině. Může to být výhodné tam, kde třeba to může mít zajišťovací funkci, že ve chvíli, kdyby se vám nějaká část prostě přidřela zase, jako je to ten princip toho rázu, tak to hned nepřenese na tu navazující část a můžete třeba mít čas to vypnout, odstavit a tak dále, rozpojit. Velmi podobně můžou fungovat pneumatické principy. Tady sice je jakoby, podíváme, jo, to tady přibývá, olejopneumatický tlumič automobilu. U toho tlumiče je to asi specifický případ, protože tam využíváte toho pneumatického média, toho, co je v těch měších, tak využíváte ke škrcení přes nějaký ventil. Není to úplně principiálně spojka v tomhle případě. A ty měchy mají taky nějakou svoji tuhost, takže vy vlastně využíváte tuhosti těch gumových měchů do nějaké míry, která přispívá k tomu, jak vlastně funguje potom celý ten způsob tlumení. Proč je to olejopneumatický? Většinou se to kombinuje, protože když vám z nějakého důvodu vypadne ten systém toho odpružení vzduchového, tak aby to aspoň do určité míry na nějaký nouzový dojetí mohlo fungovat ještě v tom režimu klasického tlumiče. Jo? Takže je to jakoby záložní funkce. Ale primární funkci potom má to vzduchové tlumení. Zase víte, že je to velmi, nebo možná někteří z vás ví, že je to velmi dobrý to vzduchové tlumení. Používá to třeba, nebo Citroen má hydraulický, ale podobný princip, ale Tatrovka to třeba používá. Proč oni s tím jako nemají tak velký rozsah, je proto, protože se to musí natlakovat. Když to máte třeba v hasičském autě a vy máte být připraveni do 5 minut, nemá nevím, kolik tam je, teď si vymýšlím ten čas, ale je velmi krátkým čase být připraveni na výjezd, tak vy buď musíte trvale vlastně pomocí nějakého kompresoru mít natlakovaný to tlumení, abyste mohli hned vyjet, anebo jste potom v háji, protože než to natlakujete, tak nikam nemůžete jet. Jo? Takže to je taková nevýhoda třeba tady toho pneumatického tlumení, že ono to neudrží tlak, prostě pneumatika vždycky někde utíká a ten trakt ztrácí na rozdíl od hydrauliky, takže tam potom to je nevýhodný. Ale z hlediska třeba potom těch tlumících vlastností je to super, když je to specifikum. Jo, jako pneumatická spojka nebo něco podobného bude fungovat spíš jak ta hydrodynamická spojka potom, když by to byl převod pneumatický tohohle typu. Tak, potom je to elektrický, tady je to krokový motor, to určitě řada z vás poznala, zvláště jestli jste si třeba právě stavili nějakou 3D tiskárnu nebo něco podobného, nebo dneska je hodně stavit, často si dá doma ukutit nějaký CNCčko gravírovací nebo i malý třeba obrábění a tak podobně, no, tak tam budete mít krokový motorky. Tam se to převodu dosahuje vlastně elektrickou vazbou. To znamená, vy vlastně pomocí toho, jak řídíte to magnetické pole, tak dokážete nastavit řídel toho motorku. Jo, takže tam musíte mít nějaký počet pólů, že jo? Ten má větší počet pólů a vy si to nastavujete a tím dokážete otáčet, většinou je to kombinovaný s nějakým enkodérem a tak dále. A je to velmi zase výhodný pro třeba číslicový řízení, tak je to super věc, protože to funguje nespojitě. No a poslední varianta potom, to, o které budete se tady nejvíc bavit, tak jsou teda mechanické převody. Tady je mechanický nebo zamykací mechanismus trezoru, to jsou typicky třeba uzubený kola, patří tam ty řemeny, patří tam řetězy. Kdy pomocí mechanického principu, třeba tvarového, silového, přenášíte tu vazbu. Když se podíváme na ty mechanické převody, ještě nějaké další rozdělení, které bychom do toho mohli vložit, jak se na to ještě dá dívat, tak v zásadě můžeme mít buď přímé nebo nepřímé, když to vezmu levo-pravo. Když je to přímé, tak znamená to, že tam není žádný mezičlen. To znamená, dochází k přímému styku těch dvou poháněných a hnacího a hnaného členu. Jo? V případě třeba toho kola, který možná ještě někteří znáte, jo? I když už to dneska není úplně běžný, přece jenom jako tím, že se začaly používat ledky, tak se většinou tady to už opouští. Tady je to dynamo. Jo?
tady vlastně máte takový uzubený kolečko a můžete si všimnout, že ty duše potom měly, tady, teda duše pláště, měly na sobě takové troubky, aby to dobře zabíralo. Vy ve chvíli, kdy jste potřebovali, že padla noc a potřebovali jste svítit, tak se to tam jednoduchým mechanismem přitisklo, jo, pružinkou, přitisklo se to k tomu plášti a jak jedete, no tak tady je prostě klasický cívka a magnet, to vám udělá elektrický proud, jo, magnetická indukce. Čím víc šlapete, tím víc vám svítila žárovka. Čím víc jste šlapali, tím větší to byla bludička. Takže to samozřejmě nebylo úplně jako výhodný a docela to bylo těžký, pokud jste to někdy zkoušeli. On ten magnet musí být docela silný, takže když jste třeba byli ještě, jako když já jsem to měl jako malej, tak mě jsem to vždycky nesnášel, protože jsem potom jako nebyl schopný jet, že jo, protože mi to zežralo všechno tu moje malé množství energie, co jsem dokázal vložit do šlapání, tak se toho půlka zmařila tam někde v dynamu. Jo? Takže to je třecí převod a je přímej. Přímo se to dotýká. Když je to jiná varianta, tentokrát silový přenos, tak je to třeba právě to ozubení, kdy vlastně pastorek a spoluzabírající kolo jsou přímo v kontaktu. Jo? Takže proto jsou přímý ty převody. Když se podíváme zase na tu druhou část, tak to jsou potom, třeba tady jsou řemeny, oba dva, ale můžou to být i řetězový převod. Máte tam nějaký člen, který vám dovolí to, že vlastně můžete je vzdálit od sebe, třeba ty osy. Jo? Pokud chci dosáhnout třeba velké vzdálenosti os u převodu ozubenými koly, tak tam musí mít hodně ozubených kol, že jo? Protože to musím všechno zajišťovat tím, že to musí jít přes ty ozubený kola. Jo? Musí být v kontaktu. Zatímco tady to pomocí toho řemenu nebo pomocí řetězů můžu ty osy vzdálit poměrně i dost. Jo? Může být ta vzdálenost poměrně hodně velká. Větší u řetězů, myslím, než u řemenu. Tam je to, myslím, výhodnější z hlediska vzdálenosti. Takže se tomu potom říká nepřímý, to znamená hnací a hnaný člen nejsou v přímém kontaktu, ale jsou v kontaktu přes něco, řemen, řetěz. Pokud je to třecí princip, tak to znamená, že vlastně ten přenos zajišťuje, řekněme, třecí síla, to je klínový řemen, klasika. A když to bude silovej, tak je tam většinou je to jako zároveň kombinace vlastně s tvarem, že jo, je to daný tím tvarem toho soukolí. Tak tam potom závisí na tom, že to tady třeba bude ten ozubený řemen. Jo, nějaký pohon nějakého motocyklu. Typicky Američani to používají nejvíc na Harleych a tak je to jednoduchý na údržbu. Víte zase, kdo máte motorku třeba, tak jako mazat řetěz, to je taky jako peklo. Když jedete na nějaký větší výjezd, jo, tak musíte tahat nějaký mazání. Když to nemažete, tak zase ten řetěz poměrně rychle potom odchází na upotřebení. Jo, takže je to potřeba nějak to. Když jezdíte enduro, že jo, tam se to nedělá, ale když jedete na výjezd, já nevím, do Albánie nebo něco a potřebujete najet pár tisíc kilometrů, tak nemazat řetěz může znamenat, pokud máte silnější motorku, že až se vrátíte, tak ho musíte vyhodit. Jo? Takže to zničíte, pokud jste to nemazali. Tak. Potom taky ještě je to o tom, že ty třecí dovolují prokus, takže obvykle nejsou synchronní, zatímco ty silový, ty přímý i nepřímý, tak tady vidíte, že jsou synchronní. Tady tenhle ten, pokud to nezničíte, to znamená, neuděláte to, že ta síla je tak velká, že byste oholili to ozubení, tak bude fungovat synchronně. Jo? To znamená, nemůže dojít k tomu, že by se došlo, že se otočí tady tohle kolečko jinak, než tady tohle to kolečko. V závislosti na tom převodu. Klínový řeven vám to dovolí. Tam, když tady jednu část přibrzdíte, tak vám bude prokluzovat. Že jo? Jo? Takže tady tohle to asi takhle rozdělení. Tak další pohled, který do toho můžeme vložit, tak je vzájemná poloha os. Takže můžou být souose. Klidně já to laserový ukazovátko. Můžou být souosí. To znamená, že jsou to spojky a brzdy. Vstupní a výstupní osa je stejná. Jo? Doufám, že si to každý z vás dokáže představit. Když tam zase vezmu pero, tak souosí znamená to, že když tady mám osu na vstupu, tak má stejnou osu, když se mi klepe ruka, jako ten výstup. Jo? Když budou rovnoběžný, tak logicky vstupní osa, výstupní osa nejsou společný. Pak se může řešit vzdálenost os. Když bude malá, tak jsou to čelní soukolí a kloubové spojky. Pokud bude velká, tohle je kloubová spojka. Pokud bude velká, tak jsou to právě řemenový, řetězový, lanový. Můžou to být i kloubové spojky, ale
Když si to představíte, pokud kloubová spojka je dlouhá, tak je tam velký problém jednak kinematický. Potřebujete tady to mít třeba řešení nějakým homokinetickým členem a potom silovej. Jo? Silový namáhání vám hodně začne stoupat, protože tady se vám naroste hodně to rameno. Takže jako zase má to nějaké omezení a můžou to být vícečlený potom způsoby spojení. Tady je to jako čtyřčlen. Jo? Tak. Potom můžou být různoběžné, to jsou kuželový soukolí a zase to můžou být kloubové spojky, které můžete natočit i úhlově, takže můžete dosáhnout, tady jsou paralelní sice, ale můžete dosáhnout i různoběžnosti, pokud tady bude ten člen právě dovolovat to, že se to může natočit, což dovoluje, že jo, když se podíváte, tak tady tohle ta část na tom kloubu, tak já to můžu mít nejenom paralelně, ale můžu tady tohle i otočit o nějaký úhel. Tam zase se dostáváte vždycky do problémů postupně s tím, jak to funguje kinematicky, jo? Takže to musíte vždycky hlídat. Takže má to docela omezení na to, aby to fungovalo dobře. No a potom jsou mimoběžný polohy os. A pokud jsou mimoběžný, tak jsou to šneková soukolí. Zase to jde řešit kloubovou spojkou. Teoreticky můžete řešit kloubovou spojku tak, aby byly ty osy o sobě 90 stupňů. Flexibilní hřídele anebo třecí soukolí. Když se tady podíváme na nějaký přehled parametrů prostě toho použití a tak dále, jak to funguje, tak v závislosti na typu převodu, tak tady máte, jakýho převodového poměru jde dosáhnout, když budete mít nějaký určitý typ převodu. Tady jsou to zrovna ty, který mají ohebný. Já se jenom podívám, jestli jsem něco nepřeskočil. Když jsou to ty, který jsou ohebný, takže plochý řemen. Tady tohle to vidíte, tohle to je součást, tohle vypadá jako transmise, pokud vám to něco říká. Pokud jste byli v nějakým třeba starším podniku se někdy podívat, nějakým muzeu, tak tam si můžete všimnout, že to dřív to bývalo tak, že vlastně jste měli třeba nějaký ten obrovský parní stroj. Ten parní stroj byl vlastně staticky někde umístěný a od něj vedla rozvodová hřídel třeba přes celý podnik. A teď jste ty jednotlivý stroje, já nevím, vrtačky nebo nějaké výrobní stroje měly právě pomocí takzvané transmisní hřídele, pomocí tady těch plochých řemenů připojené k tomu hlavnímu pohonnému stroji, jo, který to vytvářel. Dneska se to třeba neřeší takhle, že jo, dneska už máte všude elektriku, ale když elektrika nebyla, někdy začátek toho 20. století, jo, tak to bylo tady tohle z toho často. Převodový poměr, který můžete realizovat, je do 20, řekněme, účinnost 0,98. Bacha, je to účinnost čistě jenom toho převodu. To znamená to, že pokud tam nemáte nějaký zásadní velký proklus a ten převod je dobře nastavený, tak účinnost jakoby v tom převodu mezi tím řemenem a těmi dvěma koly. Není to potom v těch návazných součástí. Převáděný výkon může být až 3,6 MW. Teoreticky se dá dosáhnout až 200 000 otáček za minutu. Ono to samozřejmě závisí s tím, jaký tam bude potom to zatížení. Jo? Oborová rychlost až 120 metrů za sekundu a poměr hmotnost na výkon je 1,5 až 6 jo, kilogramů na kilowatt. Takže to je vlastně jakoby váha toho převodu vůči tomu na kilowatt výkonu. Takže vidíte, že to jako moc výhodný z tohohle pohledu není. Zase to dokáže docela odolávat vysokým otáčkám, jo, při ale menším zatížení. Nedokážete tam velký výkon přenést. Klínový řemen obvykle se používá do převodového poměru 15. Účinnost je menší 0,94, je to horší než u toho plochého řemenu. Výkon až 4 MW, otáčky, ale který snese tak do těch 8000, no, může to být i o něco víc. Samozřejmě zase víte, že když máte rozvody, tak tam může být možná u některých sportovních, tak se může točit i trošku vyššíma otáčkama, ale jako principiálně se tam někde budete pohybovat. Obvodová rychlost zhruba 40. Když je pravda, že u rozvodu ty musí být synchronní, tam by byl ozubený řemen. Jo? Takže klíňák bude mít nižší otáčky, aby vám neproknouzl. Obvodová rychlost zhruba 40 metrů za sekundu a poměr hmotnost výkon podobný jak u toho plochého řemene 1 kg na kilowatt až 5 kg na kilowatt. Třecí převod, to je typicky to kolo. Můžete to, jestli jste se někdy houpali na lodi na kolotočích, tak tam je to taky typický třecí převod. Že jo? Tam většinou máte takový to kolo poháněné elektromotorem dole a když přesto přijíždí ten kýl, tak vám to pustí, aby vás to vyhouplo. Taky třecí převod.
převodový poměr se dosahuje až do osmičky zhruba, účinnost 0,98, je to pro malý výkony určený, jo, 0,25 MW, maximální otáčky, zase berte to jako takovou orientační hladinu, je kolem 10 000, obvodová rychlost, které můžete dosahovat 50 metrů za sekundu, a poměr hmotnosti tady už je zase výhodnější, tady je to 8 až 30 kg na kilowatt. No a poslední, když se podíváme, řetězový převod obvykle do převodového poměru zhruba 15, má nejlepší účinnost, protože právě je synchronní, podobně by asi bude se pohybovat ozubený řemen, jo? 0,99, výkon je 5 MW, který můžete přenášet, otáčky až 30 000, ten samozřejmě má nevýhodu v tom, že tam ve chvíli, kdy dostáváte vysoké otáčky, máte velký dostředivý síly, bude tam velký setrvačnosti a ty články toho řetězu to potom nesnesou. Obvodová rychlost kolem 40 metrů za sekundu a poměr hmotnost výkon 6 až 10 kg na kilowatt. Tak. Když se podíváme na převody ozubenými koly, tak čelní ozubená soukolí, to je to klasický, to, co znáte nejčastěji, tak převodový poměr, který se dá realizovat až 45, tady to berte tak, že tím se myslí, co můžete dosáhnout kinematicky. To znamená, převodový poměry, řekněme na 6, pokud je to zatížený soukolí silový, tak se většinou nenajdou a řeší se to více stupňově. Ale když byste to chtěli, já nevím, na to, abyste něco roztáčeli a nebylo tam velký zatížení, tak se prostě dá udělat až převodový poměr 45. Jo, to znamená, můžete mít větší převodový poměr, ale všimněte si, že když se budete dívat na silové převody, tak tam většinou je to kolem 4 maximálně, řekněme těch 6, někdy se najde 8 a pak už je to problém většinou napočítat pevnosti, jo, pokud tam máte nějaké zatížení. Pokud je to bez zatížení, tak se můžete dostat až tady na tento převodový poměr. Účinnost je vysoká, vy většinou budete počítat s účinností 100% toho samotného převodu. Zase jde o to, že je to jenom jakoby myšleno tak, že je to v tom kontaktu těch zubů, tato ta účinnost. Ne účinnost celý převodovky, jo? Prosím, to rozlišujte. Výkon, který se dá přenášet, je až 35 MW, otáčky, které to snese, řekněme, tady 100, v řádu 100 000, obvodová rychlost zase může být až 40 metrů za sekundu a poloměr hmotnost výkon je 0,2 až 1 kg na kilowatt. Jsem to tam předtím trošku spletl, že jo? Čím tohle to číslo je nižší, tím je to výhodnější. Tím lehčí ten převod potřebujete na to, abyste přenesli kilowatt výkonu. Tím méně materiálu, tím je to výhodnější. Tak. Když se podíváme na planetový soukolí, což je principiálně speciální případ, zase složený s většinou čelních ozubených kol, tak převodový poměr kinematicky můžete dosahovat skutečně až třeba někde kolem 1000. Tam se to dá ve více stupních napočítat i tak, že to bude právě dosahovat i pevnostně. To platí i tady. Jo? Když to budu mít z hodně stupňů, tak i pevnostně potom v těch dílčích převodových poměrech se můžu dostat na větší převodový poměry. Ono to akorát na rozdíl od té planetovky bude strašně veliký. Účinnost je o něco menší, 0,996, je to daný tím, že tam máte víc těch členů. Nebo menší, ona je větší, no, jako, dobře, tady je to myšlený, jako, že je větší, ale za mě by měla být o něco nižší ta účinnost, jo, tím, že tam máte víc těch členů. Máte tam víc těch třecích ploch, které jsou v kontaktu, takže by tam měly být větší ztráty. Výkon 65 MW, otáčky 150 000, převodová rychlost až 200 a poměr hmotnost výkonu 0,4 až 1,8. Máte tam víc členů, logicky, tak to je malinko méně výhodně než čelní ozubený soukolí, ale dostanete se na mnohem větší hodnoty. Jo? Kuželové soukolí, převodový poměr, který se dá realizovat pomocí kuželového soukolí, je řekněme někde kolem 8, pak už se většinou to nepoužívá, jo, že byste tam měli víc navázaných kuželových kol, no to moc ani nejde, že jo, tím, že tam je ten úhel z těch 90. Účinnost 0,98, výkon zhruba kolem těch 4 MW, který můžete přenášet, otáčky do 50 000, obvodová rychlost je poměrně vysoká, 130 metrů za sekundu a poměr hmotnost výkonu 0,6 až 2,5 kg. To souhlasím s tím, že tam jsou vyvážené ty síly, to je pravda, co tady píše váš kolega.
Jo, ale z hlediska účinnosti si myslím, že jakoby ty třecí ztráty by tam měly být vyšší. Ale to já jako nechci fabulovat. To je, berte to tak, že 0,99 a 0,096 jsou naprosto zanedbatelné věci, které budete řešit až ve chvíli, kdybyste skutečně potřebovali do takové hloubky. Jinak vždycky budete ten převod, ten samotnou účinnost toho převodu bez dalších ložisek, těsnění a všech těch ostatních věcí počítat jako stovku. Jo? To jsem si celkem dost jistý, že tam se to potom nerozlišuje a počítá se to jako 100% účinnost. Tak, hypoidní soukolí, když se tady podívám, tak hypoidní soukolí je specifický případ, vlastně je to mezi kuželovým kolem a blíží se to potom, postupně jdete vlastně ke šnekovému soukolí, takže tady, to se používá se to hodně třeba v rozvodech aut, jo, je to takový dost specifický, ale v rozvodovkách, tam je to výhodný proto, protože nemusíte mít vlastně střed tady toho len z toho kola v ose, a v rozdíl od kuželového soukolí, v ose toho pastorku. Což je velmi dobrý, protože když znáte auta, tak tam je velmi často problém s místem a tady to jim velmi pomáhá v tom, jak oni s tím potom můžou pracovat. Jo? Navíc poměry v hypoidním soukolí jsou výhodnější, pokud se dobře pamatuju, než v kuželovém soukolí, takže právě z toho vám vyjde, že můžete dosáhnout většího převodového poměru. Samozřejmě zjevný je, že je to složitější na výrobu teda. Účinnost je 0,90, to je právě podle mě dané tou geometrií, která je tady mnohem složitější. Výkon, který přenášíte, až 1 MW, ten je menší. Otáčky jsou do 20 000, obvodové rychlosti kolem 50 metrů za sekundu, poměr hmotnost výkon 0,7 až 3 kg na kW. A šroubová válcová soukolí, tady vidíte, že už se to blíží šneku. Jo? Ale není tohle ještě není jakoby typicky šnekový kolo. Tady to, je to prostě, jakoby do sebe zabírali dva šrouby, kde to najdete, jsou třeba diferenciály. Diferenciál torsen tohle používá. Tady tohle to řešení s tím šroubovým koly. No, vlastně to je samosvorný typ diferenciál. Tak převodový poměr, který dosáhnete, je až 100, účinnost 0,95, výkony jsou tady. To je to pro malý výkony určený 0,08 MW, to je zase daný tou geometrií těch zubů, nesnese to velký zatížení. Otáčky až do 20 000, obvodová rychlost zase 50 metrů za sekundu a poměr výkonnostní je 1,5 až 3 kg. No a poslední jsou šnekový soukolí, to jsou osy úplně mimo běžný, nebo různoběžný a 90 stupňů. A to je převodový poměr 100, účinnost 0,98, ale tady dejte pozor, tohle je zase účinnost převodu, ale za určitých podmínek. Ona může dost významně klesnout, tam strašně závisí na geometrii šneku a šnekovýho kola. Výkon je 1,5 MW, otáčky jsou 50 000, kterých můžete dosáhnout. Zase kinematicky ty šneky jako umí poměrně i vysoké rychlosti, stejně tak jako šnek může realizovat kinematicky bez zátěže poměrně velký převodový poměr. A i ze zátěží, že umí ty převodové poměry pro zatížený šneky jsou někde kolem 20, jo, ty maxima. Obvodová rychlost zhruba 70 metrů za sekundu, při které dokáže pracovat a poměr hmotnosti je 0,2 až 4,5 kg na kilowatt. Tady potom nějaké takové mechanické nebo využití těch převodů v praxi, jak často se který typ převodu používá, vidíte, že naprosto převažují čelní ozubené převody. Je to daný tím, že jsou většinou nejjednodušší na výrobu, nejjednodušeji aplikovatelný a poskytují velmi dobré vlastně mechanické vlastnosti. Jo. U specifických aplikací jsou to planetové převody. Určitě planetové převody někde doma máte, pokud máte nějaký tyčový mixer, pokud máte rázový, teda pokud máte nějaký elektrický šroubovák a podobné věci, tam je to planetový převod vždycky, můžete mít třeba dva, že jo, když máte přepínatelné otáčky, takže tam se to řeší tady tím, protože je to velmi kompaktní, tady byste tam měli mít nějakou čelní převodovku, jak to bude strašně složitě se skládat a bude to veliký. Tady vidíte, že to pěkně odpovídá tomu tvaru. Používají se řemenové převody v menším procentu. Můžete to mít, tady to je jako součást pohonu, že jo, sekundární převod na nějakým Harley nebo na Yamaze, nebo tohle bude asi spíš Harley, používají to vyloženě, jsou na to specialisti Američani na převody pomocí ozubených řemenů. Můžete se s tím setkat i jako v rozvodech aut a podobně. Prostě když potřebujete synchronní převod, tak může být realizovaný řemenovým převodem ozubeným. Do toho budou i klíňáky, předpokládám, protože tady nejsou samostatně, takže i klínový řemeny a podobné věci. Pak tady máte nějakých 10% zhruba tvoří šneky, to je podobné procento, jako jsou ty planetové převodovky. Šnek využijete vždy většinou tam, kde potřebujete právě ty osy otočit o těch 90 stupňů, tam je to velmi výhodné. Jo?
a potřebujete poměrně velký převodový poměr. Hodně často jsou to průmyslové převodovky, různý typy, jejich typy. Hodně se využívají řetězové převody. To zase vidíte, tady je sekundární převod, tady je to motorka zase, předpokládám. Jo. Může to být samozřejmě i rozvod, jo, takže to může být i součást rozvodu, ovládání vaček a tak dále, protože řetěz je taky synchronní, jsou to různý třeba potom obráběcí stroje těžký a podobně, tam máte nebo nějaké mechanismy, které, nebo mechanismy stroje, které souvisí k podávání nákladů a tak dále, tak tam taky často je pohon řetězem. Třecí převody jsou velmi málo používané, tady vidíte to kolo, ono se právě těžko hledá aplikace, kde je zrovna nějaký třecí převod. Tam se může využívat třeba v průmyslu toho prokluzu nebo něco podobného, jo? Že něco o něco opřete a ono se to nějak pohybuje, ale většinou tam nevyžadujete synchronnost a tak dále, proto je to takové málo používané. No a poslední 12% zhruba jsou kužilové převody. Zase je to o tom, že potřebuju 90 stupňů mezi osama, ale má to jiné vlastnosti, než má ten čnek. Tady vidíte, že ta vzdálenost těch osy je vždycky větší, tady to můžete zase realizovat jinak. Jsou to součásti zase různých rozvodů a podobných věcí. Jo? A je to kompaktnější asi než to šnekový. Zase závisí na tom, jaký převodový poměr potřebujete, takže berte to jako takovou orientaci v tom, jak zhruba se často můžete setkat s kterým typem převodu. Teďka samostatně k převodu. Proč se to používá? Jo, princip je tady, že máte nějaký hnací stroj, ten má nějakou charakteristiku. Vidíte, že tady je momentová charakteristika v závislosti na otáčkách, je to vysvětlený vlastně na spalovacím motoru. Spalovací motor, pokud není nějak speciálně laděný, dneska se to většinou používá, takže ta část té křivky je spíš rovnější, tady ta přední, ale mělo by to být, když je to třeba nějaký benzíňák nebo něco, že by měl mít nějakou momentovou špičku v závislosti na otáčkách a pak už zase míň dává toho momentu. A vy to chcete nějak ideálně využít, že jo? A abyste mohli měnit rychlost, protože tady byste měli velmi malý rozsah vlastně provozní, kterém byste mohli to využít, tak vy potřebujete měnit převod. Takže tady, když se podíváte, tak je to typicky ten řazený převod, ještě to za chviličku uvidíte, jo? Kdy vy vlastně využíváte tu momentovou charakteristiku pomocí toho, jak realizujete převod mezi tím hnacím strojem a mezi tím pracovním strojem. Takže potom, když se podíváte na tom hnacím stroji, nebo na tom pracovním stroji, tak vy můžete dostat nějakou takovouhle momentovou charakteristiku v závislosti na otáčkách. To znamená, při nízkých otáčkách na tom kole, pozor, tady jsou to N2, výstupní otáčky, tak budete mít velký moment. No a jakmile potom budou otáčky se zvyšovat, to znamená, stoupá vám rychlost, tak moment se snižuje. Což odpovídá tady tomu, jo? Protože tady tohle jsou otáčky vlastně nějaké takové, nevím, neutrální, nebo jak to říct, jo? Převodní na té převodovce. A tady máte o tom, že vy vlastně otáčky na motoru realizujete do otáček na tom výstupu, tak, abyste využili maximálně ten moment. A víte, že v autě, když dáte jedničku, tak prostě nemůžete mít vysoké otáčky, ani když vytočíte motor na maximum, který tam máte. Jo? Protože dnes se nemůžete rozjet rychle, protože ten převod je nějaká tady tahle část. Tohle by byla jednička třeba. Tady si ještě můžete všimnout, že potom ještě co převod může řešit, je, že na hnacím stroji mám otáčky nějak a směr tady momentu a pomocí převodu můžu někdy chtít i změnit otáčky, ale tady zrovna se to nevyužije, takže otáčky mi zůstávají, ale pozor, je to akce, reakce, tak tady moment odebírám. Jo? To znamená, tady moment přivádím, tady moment odeberu a může být změněný. To znamená, může být změněný z toho M1 pomocí toho převodu na moment M2, který může být buď násobený nebo dělený, může být menší, za chvilku se o tom budeme bavit a dostávám ho na ten pracovní stroj nebo na ty kola v tomhle případě. A PZ jsou ztráty, takže mám výkon na vstupu, tady mám výkon na výstupu a tady mám nějaký ztrátový výkon, který je třeba daný třením a tak dále. Takže když si to tady rozebereme, tak obrázek zůstává, máme pořád stejnou úvahu, tak v podstatě můžeme řešit dva případy. Převodový poměr je poměr vlastně v základu, když to vezmete buď otáček na vstupu a na výstupu, anebo úhlových rychlostí na vstupu a na výstupu. Jo? Takže buď N1 ku N2, nebo omega 1 ku omega 2. A podle toho, jaký je to I, pokud je větší než 1,
to znamená N1 jsou větší než N2, tak je to převod dopomala. A říká se té převodovce potom reduktor. A pokud je převod menší než 1, to znamená, že otáčky na vstupu jsou menší než otáčky na výstupu, tak je to převod dorychlá, je to multiplikátor. Reduktor poznáte tak, že pastorek, to znamená hnací kolo, je to menší. Zatímco, když je to převod dorychlá, tak hnací kolo musí být to větší, aby to fungovalo. Jo? U multiplikátoru. Většinou se setkáte s reduktorem, ale třeba když jsem byl na elektrárně vodní, tak tam právě pro pohon generátoru se používá multiplikace u té převodovky. Protože vy máte nižší otáčky na vstupu, kde vám teče ta voda přes turbínu a potřebujete to roztočit na vyšší otáčky na generátoru elektrické energie. Takže tam byl třeba multiplikátor. Jo? Potom můžete řešit účinnost převodu. A účinnost převodu je daná tak, že je to vlastně poměr výstupního výkonu vůči vstupnímu výkonu. Pokud by byla 1, respektive 100%, tak by P2 se rovnalo P1. Nemáte žádnou ztrátu. Pokud je tam ztráta, tak to můžete rozepsat tak, že vlastně P2 je P1 minus ten ztrátový výkon. To znamená minus tady tato část. Dá se to potom přepsat taky tak, že je to 1 minus ztrátový výkon lomeno tím P1. To je stejný zápis jako toto. Která úprava vám sedí, je na vás. Co z toho vyplývá? Když počítáte někde účinnost a vyjde vám větší než 1 nebo větší než 100%, tak jste tam dělali chybu. Je to blbost. Měli byste perpetuum mobile. Jo? Znamenalo by to, že nemáte ztráty, ale že generujete nějaký výkon navíc nebo nějakou prostě energii navíc. Takže pokud počítáte účinnost a vyjde vám to větší než 1, tak jste udělali chybu a rovnou se můžete k tomu vrátit a podívat se, co je špatně. Když se teďka podíváme, jak se jde na převodový poměry u jednoduchých těch silových převodů, to jsou typicky ozubený kola, tak tohle je o těch úvahách, které do toho musíte vložit. Takže máme jedno ozubený kolo, v tomhle případě je to vlastně multiplikátor, jo, protože je tady větší. Tady si všimněte, značí se jedničkou rám, jednička tady není, až budete počítat potom pevnostní výpočty, tak to bude značený podle izonormy a tam se značí prostě jedničkou pastorek a dvojkou kolo. Nevím, na který způsob zápisu jste zvyklejší, já teda na ten druhý podle normy, ale tady je to tak, že ze začátku v té teorii budete značit jedničkou tu nepohyblivou část, dvojkou bude značený pastorek a trojkou spolu zabírající kolo, tak aby vás to nezmátlo, nějak se v tom musíte zorientovat. Jo? To má nějaké svoje otáčky, má to nějaký svůj moment a má nějaký průměr, to kolo 2. No, je to hnací, je to pastorek, mu říkej. Kolo 3 musí se otočit proti směru, to je doufám jasný. No, když potřebujete, aby se obě kola točily stejně, musíte tam dát to jedno převodové mezikolo. Takže když máte ozubený kontakt díky tomu přímému kontaktu, tak otáčky jdou proti sobě. Moment tady můžete odebírat stejným směrem a má nějaký svůj průměr. No a v tom kontaktu řešíte dvě rovnováhy. Jednak obvodový rychlosti v kontaktu musí být stejný a jednak teční síly jsou stejný. Nemůže tam být nerovnováha tečných sil. Co se změní? Změní se momenty. Takže tady ten moment M2 bude menší než moment M3. No. A to bude proto, že otáčky se taky změní. To znamená, otáčky výstupní jsou násobkem otáček vstupních. Převodový poměr je konstanta. Proto se tomu říká převod s konstantním převodovým poměrem. Tady potom máte odvození za B2, B3. Můžu za obvodové rychlosti si dosadit PD2N2 na tomto kole. Se musí rovnat PD3N3. To je tady tohle vyjádření této rovnosti. A vidíte, že z toho vám vychází, že převodový poměr je N2 ku N3, což se dá psát i jako D3 ku D2. Pozor, u průměru je to prohození. Takže převodový poměr můžete vyjádřit buď jako poměr otáček, ale můžete to vyjádřit i jako poměr rozměrů roztečných kružnic. Jo? To zase vyjadřuje tady tato část. Druhý, s čím se můžete setkat, je, protože vlastně rozteč obou kol, jo? To je to péčko, která je daná počtem zubů, tak musí být stejná u obou kol, tak můžete přepsat převodový poměr i pomocí počtu zubů. To znamená Z3 ku Z2 vám taky dá převodový poměr. Tam jenom dejte pozor, abyste vždycky neprohodili ty indexy. Když jdete do zubů a když jdete do roztečí, tak vidíte, že nahoře je výstup a dole je vstup.
Zatímco když jdete do převodového poměru z otáček nebo z obodových rychlostí, tak nahoře je vstup a dole je výstup. Jo? Někdy se setkáte za zápisem tady tohohle taky jako U. Hodně se to používá, pokud jste ve fázi návrhu. Takže jako se tomu říká převodový číslo a to je daný počtem zubů. Ale nemusíte to rozlišovat. Musí to být vždycky stejně. Ve chvíli, kdy zaokrouhlíte počty zubů na celé číslo, tak to musí všechno vycházet úplně stejně, takže je to jedno a není to potřeba rozlišovat. Stejně tak, pokud budeme bavit o točivých momentech, tak točivý momenty zase musí být uměrný tomu převodovému poměru. Takže jestliže si převodový poměr na jednom kole můžu vyjádřit jako tečná síla, která je konstantní krát rameno, což je v tomhle případě D2,5, na druhém kole je to D3,5, tak zase dostávám stejný poměr momentů. Takže i momenty musí sedět vůči tomu převodovému poměru. Tohle berte jako naprostý základ a každý z vás by ho měl znát. Využijete to hnedka v prvním cvičení, který budete potom mít, kdy budete rozdělovat převodový poměry. Tohle jsou všechno rovnováhy, které tam musí fungovat a které tam musí být. Jo? Myslím si, že je to velmi jednoduchý, je to velmi dobře tady vysvětlený, takže by každý z vás to měl pochopit. A teď je jedno, jestli je to tady multiplikátor nebo jestli je to reduktor. Pokud se podíváme na třecí převody, jo, zase máme to v tom nejjednodušším stavu. Já neříkám, že se to pak nedá dál komplikovat. Sami to potom uvidíte, až se půjde víc do detailu, že některé věci se dost významně zkomplikují, zvlášť u těch nepřímých potom převodu. Tak, zase. Tady mám nějaký hnací kolo, tady mám nějaký hnaný kolo, řekněme. Má nějaký svůj průměr, má nějaké své otáčky. Vidíte, že tady je směr otáček stejný, protože logicky ten nemůžu změnit, že jo? Ty kola se musí točit obě stejným směrem, když je to tady ten nepřímý typ převodu. Tak, tady mám nějakou obvodovou rychlost V2, mám tady nějakou sílu. Tady mám obvodovou rychlost V3 a obvodovou sílu zase. Jo? Když to bude ideální stav, tak ty obvodovou rychlost, jo? V2, V3, tak V2 se bude rovnat V3. Ale protože tam dochází k prokluzu, nebo musíte počítat, měli byste počítat s prokluzem, v případě, že by to byl ten ozubený řemen, tak by měl platit tento vztah. Jo? Pokud tam máte plochý řemen, dokonce i u řetězu, z nějakého důvodu, tam uvidíte, že tam to není úplně jako 100%, tak bude platit tento vztah. Potom, můžete vypočítat součinitel prokluzu, protože jsou nějaké skutečné otáčky, které jsou vlastně nižší než ty teoretické otáčky, kdyby k prokluzu nedocházelo, tak to je ten součinitel psí. A psí můžete spočítat jako vlastně vstupní otáčky, je to stejné, jako když počítáte účinnost, když se na to podíváte. Odečtete ty skutečné otáčky na výstupu, nebo skutečnou rychlost na výstupu a podělíte to rychlostí na vstup. Takže psí bude zase ideálně 1, anebo bude menší než 1. Pokud někomu vyjde psí větší než 1, tak je to nějaký divný. No a pak můžete počítat převodový poměr. A převodový poměr, ten skutečný, ne ten teoretický, bude poměr otáček na vstupu lomeno skutečnýma otáčkama na výstupu, což si můžete vyjádřit jako poměr rychlostí D3 krát V2 lomeno D2 krát V3 a vyjde vám z toho, že je to potom poměr vlastně průměru toho, té řemenice výstupní vůči řemenici vstupní, ale pozor, 1 minus psí násobíte. To znamená, násobíte to vlastně jakoby tím, co vám vezme ten prokluz. No a tady potom máte nějaké základní psí parametry pro to, jaký je ten druh řemene. Jo? Když by to byly, tady tohle to předpokládám, jsou plochý řemeny, to znamená impregnovaný plíží textilní syntetický. Vidíte, že tam se bere, že prokluz je, řekněme, tohle platí pro základní návrh. Jo? Když bych byl v prvním kole návrhu, první iteraci dělal, tak bych používal tady tyhle ty vzorečky. 0,01 pro klínový řemen, tady je to potom s kordovou šňůrou, to znamená, jak je vlastně jakoby řešený ta nosná část, ten kord. Jo? To je potom o konstrukci, budete se o tom bavit, předpokládám, na přednášce, která bude potom ke konci semestru, až budete řešit řemeny, tak berete 0,01. Když to bude klínový řemen s kordovým tkanivem, tak to bude 0,02. A jako neberte to jako vyčerpávající, berte to zase informaci, jak se na to dá jít a tyhle ty výpočty jsou skvělý pro první iterace a pro ověřování toho, že tam nemáte nějakou chybu.
A pak teprve má smysl to nějakým způsobem začít komplikovat dál a zpřesňovat ten výpočet. Ale velmi často je dobrý, než to začít hned počítat tím složitým výpočtem, tak si spočítat nějaký takovýhle jednoduchý vztah, jednoduchý úvahy, který je, předpokládám, každý z vás schopen pochopit, jsou naprosto lineární a není v tom nic složitýho. A zjistit třeba, kde se mám řádově pohybovat. Protože potom vidím, že když mi to někam nějak strašně uhlo, tak tam můžu mít chybu a můžu začít řešit, co je pro Bůh špatně. Tak, co tady ještě máme? Ještě tady máme graf, kde si jenom abyste měli představu, co se vlastně děje, když měníte parametry toho převodu. Takže tady máte vlastně, pro tu červenou čáru byste na ose Y měli moment na výstupu a pro tu modrou čáru byste na ose Y měli otáčky. A vy si to představte tak, že Z2, to znamená ten pastorek je pořád stejný. Vidíte, že je to pořád stejný kolo. No. A počet zubů hnaného kola já měním. Takže, jestliže já budu mít tento typ převodu, to znamená Z2 je větší než Z3, tak pokud jste dávali před chviličkou pozor, tak víte, že tohle je multiplikátor. To znamená, já mám na výstupu menší moment, ale vyšší otáčky. Jestliže mám převod 1:1, to je tento bod, tak je to vyrovnaný energeticky. To znamená, nedochází k redukci. Přenesu stejné množství momentu i stejné otáčky mezi oběma kolama. No. A pokud je to tenhle případ, je to reduktor, to je ten nejčastější, tak pastorek je menší, kolo je větší. To znamená, co se děje? Já snižuji na výstupu otáčky, ale narůstá mi na výstupu ten moment, který mám ten účinný. Můžete to vyjádřit tady pomocí tady těchhle z těch vzorečků. Což nedělá nic jiného, než když se sem podíváte, tak tady máte vlastně Ičko. Ten převodový poměr, o kterým jsme mluvili. Jo? Tak. Takže doufám, že tady tohle je jasný. Jo? Tady jenom, abyste to pochopili, tak důležitý je uvědomit si, že tohle kolo zůstává pořád stejný počet zubů. To znamená, ono, kdybyste si to zkusili tak, že budete měnit jenom převodový poměr, tak vám ten graf nevyjde. Takže tady je důležitý, že toto kolo je neustále stejný. Takže vy to měníte z multiplikace, kdy chci zvýšit otáčky, ale musí se mi nutně snižovat moment, do redukce, kdy která je právě výhodnější, větší nebo častěji používanější, že já tady mám elektromotor, ten točí, vymyslím si, 3000 otáček a dává vám nějaký moment, který je poměrně malý v ten daný okamžik, jo, to bývá třeba pár Nm, může to být, si vymyslím, 5 Nm. Ta právě modrá čára nemůže být lineární. To vám vyjde z toho, kdybyste si udělali v Excelu, to si můžete zkusit. Dejte si to do Excelu, že si dejte za Z2 si dejte konstantu, za Z3 si zkuste dát od nějakého počtu zubů do nějakého počtu zubů a nechte si vykreslit tu křivku a uvidíte, že to není lineární. Je to divný, ale je to tak. Jo? Nemám lepší radu teďka, ale zkuste to. Není to nic složitýho, že je to jenom roztáhnutí jedné řady, ale pokud mi nevěříte, tak to zkuste a uvidíte, že to není lineární. Je to tak, tak jak si to teďka píšete. Je to kvůli těm indexům. Aha. Tak, když to teďka trošku zkomplikujeme, tak se ještě podíváme, jak se řeší složený převod. Já už se koukám, dostávám do problému s časem, takže musím začít spěchat, protože moc kecám. Tak, takže když máte složený převod, tak to, co vám tady ukazuje ten obrázek, tak máte hnací stroj a to je třeba právě ta převodovka. Jo? A máte několik stupňů toho převodu k pracovnímu stroji. Je to proto, že třeba v tom jednom nemůžu dosáhnout toho převodového poměru, který bych chtěl. Jo? Co si tady uvědomte? Tady to krásně vidíte na tom grafu. Vy vlastně máte pořád té energie v tom převodu stejně. Ale vy ji jinak rozdělíte. Vy ji rozdělíte mezi otáčky na vstupu a na výstupu a mezi točivý moment. Vidíte, že na vstupu mám nejvyšší otáčky, nejmenší točivý moment a na výstupu mám nejnižší otáčky a největší točivý moment. Takže v tomhle případě je to reduktor, že otáčky snižuje, proto redukce, ale zvyšuje mi točivý moment, jo, na pracovním stroji. Můžete počítat jednotlivý dílčí poměry mezi těmi stupni, to znamená D2, D3, D4, D5, D6, D7.
to jsou tady tyhle ty části, platí ten vzoreček, který před chvilkou byl napsaný. A potom vypočtete celkový převodový poměr, to je ten, který vás zajímá, I27, nebo I27, tak jo, mezikoli 2 a mezikoli 7. Když se podíváte na to odvození, to je zase důležitý, co byste si měli uvědomit a co byste si měli pamatovat, že ty dílčí převodový poměry, který vy tady násobíte, vám z toho způsobí to, že když to tady vyškrkám, co tam není potřeba, takže stačí počítat jenom N2 ku N7. To znamená, vám stačí znát, pokud znáte rozměry tohoto kola, počty zubů nebo něco a tohoto kola, tak znáte otáčky a znáte převodový poměr celkovej. A ty vnitřní převodový poměry, pokud nenavrhujete přímo ty jednotlivý stupně, ale ptá se vás někdo, jaký převodový poměr máte, tak nemusíte řešit ten daný okamžik. Samozřejmě, jestliže dělám pevnostní návrh jednotlivých stupňů, pak nezbývá, než si vyjádřit tady ty jednotlivé vzorce a řešit i ty dílčí části těch převodových poměrů, abych znal zatížení. Ale pokud já chci vědět jenom, co mám mezi vstupem a výstupem, tak můžu využít toto. Takže to je dobrý zase vidět. Jo? A tady máte vysvětlení, proč tomu tak je. Když to rozepíšete, tak se vám tam ty jednotlivé části musí pokrátit. Nebo můžete je vypustit. Jo? Zbyde vám tam jenom N2 a N7. Tak, teďka je to tady o převodovce, o tom, jak je vlastně seskládaná převodovka. Jo? Takže, když máte tady to řazení, kdy to nemůžete mít plynule, nemáte ten variátor, tak se to přednostně volí tak, že převodové stupně jsou sestavené, aby vlastně na tom hnaném hřídeli jste měli geometrickou řadu. Jo? Můžete to porušit, tohle pravidlo, ale samozřejmě to potom může způsobit to, že vám to bude cukat, to se může dělat někde v nějakých specifických případech. Ale standardně, když máte třeba sestavenou převodovku v autě, tak to bude podle tady těchhle z těch pravidel. O co tam jde? Vy tady máte nějaký stálý otáčky na hnacím hřídeli, ty jsou daný motorem, a pak chcete vytvářet otáčky na hnaným hřídeli. A vy si to rozdělíte do nějakého poměru, kdy tam bude převod. No pomalá, to znamená, využívám redukce, to je třeba 1, 2, 3. A potom 4, 5, kdy bude převod do rychla, kdy já už vlastně jedu třeba po dálnici, nepřekonávám žádný velký překážky, to zatížení toho motoru je malý a chci jet spíš rychle. Takže tady třeba využiju toho, že ten motor mi dává dostatek výkonu, abych tady mohl třeba být tady v téhle té části. No a když se na to podíváte, tak minimální otáčky jsou N3, to jsou ty nejnižší, to je ta první redukce, a teďka vlastně si tam dáte kvocienté geometrické řady Q, a násobíte tím vždycky ten předchozí stupeň. Takže vlastně vám vyjde, že to je Q krát N3, to je u dvojky, u trojky je to Q na druhou krát ty vstupní otáčky, nebo ty první otáčky krát jednička, Q na třetí, Q na čtvrtou. To jsou maximální otáčky, které dosáhnu. Tady je potom odvození vlastně toho Q, kdy když se na to podíváte, tak vy si můžete za ty jednotlivé převodové poměry dosadit ten příslušný dílčí převodový poměr. A teď do toho zavedu ten parametr Q tady z tohohle z té myšlenky. Jo? Takže vlastně já si do toho dílčího převodového poměru to vezmu, jakože je to vždycky I1 vůči tomu Q. Tady musí být Q na druhou, Q na třetí, Q na čtvrtou. Tady z těch jednotlivých vztahů, z téhle úvahy. No a tady potom je vlastně odvozené, když znám, jaký minimální a jaký, nebo jaký maximální a jaký minimální otáčky chci dosáhnout, tak jak zvolit to Q. Jo? Pokud to chci, aby to takhle fungovalo, tak to vlastně beru jako čtvrtá odmocnina z poměru maximálních a minimálních otáček, po případě čtvrtá odmocnina z převodového poměru na prvním převodovém stupni a na tom posledním. Když to bude, když tady budu mít 7 těch převodových stupňů, bude to fungovat stejně, jenom se to rozšíří. Jo, to doufám jasný, je to geometrická řada, to byste doufám všichni z tématiky měli zvládnout. Když to vidíte tady v praxi, co to udělá, tak je to toto. To je ten diagram, co už jsme tam jednou viděli. Tady mám sílu, řekněme, tady mám rychlost. Takže na prvním stupni je to převod do síly. Mám vysokou sílu, malou rychlost. Postupně zvyšuju tady ten poměr ve prospěch toho, že zvyšuju rychlost a snižuju sílu, kterou využiju.
Když si to převedu na rychlost vůči otáčkám na motoru, nebo na tom hnacím zařízení, tak vidíte, že tady mám nulový otáčky, tady tohle je tam, kde bych měl teoreticky řadit, a tady je to prostě ten jednotlivý převodový stupeň. Tak, takže vlastně já se pohybuju, tomu se říká takový pilový diagram. To už jste, možná jste to někteří z vás viděli, pokud se věnujete autům, že jo? To je takový to ladění té převodovky. Když se třeba řekne, že pětka je dlouhá, tak to znamená, že vlastně tady tenhleta část má malej sklon a má velký rozsah, jo? Takže můžete točit, je to dneska se to hodně dělá pro to, abyste měli malou spotřebu. Jo? Zase, co je nevýhoda, když to je potom, když je to tady ten sklon je malej, tak budete mít malou dynamiku, že jo? Tady máte velkou dynamiku. Jo? Typický motorka třeba, já nevím, když mám třeba svoji motorku malou, co je udělaná jakoby do šlapačky, jo? Nebo do triálky, tak ta má třeba ty první tři stupně seřazený hodně natěsno. Takže tam prostě musíte neustále řadit a je to proto, abyste se vydrápali třeba někde v terénu, jo? Nebo když se chcete vyjet na nějaký obrubník nebo na něco, tak tam potřebujete ten velkou sílu a nechcete, aby se vám to moc rozjelo pod zadkem. Jo? A potom pětka, čtyřka, protože to je, dá se s tím jezdit i po městě, no tak já to všechno třeba lítám na čtyřku, na pětku, protože tam se dá potom zase jet nějakou normální rychlostí a ty jsou prostě delší tady tyhle ty stupně. Takže je to o tom, jak je naladěná ta geometrická řada, jak vy uděláte tady ten pilový diagram. Tady je to vysvětlené, jak to funguje v praxi na převodovce. Takže tady máte MQčko převodovku ze Škody Fabie. Když se podíváte, tak tady vidíte, jak je zařazená zpátečka a vidíte, že zatím je skovaný tady mezi kolečko, který tam zařadíte, abyste reverzovali chod u zpátečky. Jednička, zvolím tyto dva převodové stupně a tady je stálej převod, takzvaný. Jo? Tady zvolím tyto dva převodové stupně plus stálý převod a tak dále a tak dále. Abych se dostal k tomu, že mám těch jednotlivých pět převodových stupňů. A vlastně ty grafy, které jste tam měli odvozený, tak jsou odvozený tady z té Fabie. Takhle to potom nějakým způsobem vypadá. Jo, takhle by vypadal graf té převodovky v reálu. A tady máte potom to, co to udělá vlastně, jaký výkon a jaký otáčky můžete mít k dispozici. A vidíte, že tady je to, co jsem říkal. Že aby to bylo příjemné pro řidiče, není to na sportovní jízdu, ale na to, abyste měli dobrý emise, tak vám tady udělají tady tuhle část plochou a tady už to klesá, jo? Co se týká momentu. Takže tam nemáte momentovou špičku. Když se chcete bavit ježděním, tak chcete, aby to vypadalo takhle, abyste tam měli někde tu momentovou špičku. To je třeba typicky, to mám zase na druhý motorce, tak tam je to tak, že já nevím, v 6000 to začne dělat strašné věci, protože tam je momentová špička a teprve potom to jede. Dokud tam nemáte 6000, tak to je takový jako líný. Jo? Tady potom je ta druhá část, to je potom výkonová. A vy vlastně hledáte, když se podíváte, tak výhodná oblast, kde je ten motor provozovat, je někde tady. Od nějakých 2500 do řekněme nějakých 4000 otáček. Jo? Kdy máte rozumný poměr mezi momentem, který dostanete na kola, a mezi výkonem toho motoru. A tady jsou celkový převodový poměry na těch jednotlivých stupních. Tak. Dobře. Tak já to nějak zkusím stihnout za 5 minut. Takže ještě když máme tady tu poslední část, převody ozubenými koly, tak co je pastorek? Pastorek je vždycky kolo s menším počtem zubů. Pokud máte reduktor, tak je to kolo hnací. Kolo nebo spoluzabírající kolo, tak je kolo vždycky s větším počtem zubů. Hnací kolo přenáší pohyb na spoluzabírající, na to hnané kolo. A pokud jsou obě kola stejný, je to převod jednak jedný, tak vždycky pastorek řeknete o tom kole, který je hnací. To znamená to, který přenáší ten moment. Pokud se díváme na převody s ozubenými koly, tak co jsou jejich výhody? Je to v rozměrech, to vycházelo i z toho, že měli poměrně dobrý poměr mezi vlastně tou váhou a tím převedeným výkonem. Mají dobrou životnost a účinnost. Jsou poměrně přesné, co se týká převodového čísla, i když i tam se dají řešit nějaké potom problémy. A jsou krátkodobě přetížitelný, to znamená, nezničíte to nějakým malým přetížením. Když se vám prostě nějaký zdroj přidře, tak to neznamená hned zničení ozubení. Samozřejmě v porovnání třeba s nějakými řemeny a podobně, tak je složitější a dražší výroba. Nemůže to dosáhnout libovolného převodového čísla, to je prostě daný tím, že vždycky tam musíte mít nějaký celý počet zubů. Mají malou schopnost tlumení rázu a dynamického zatížení. Tím, že to je vlastně ten tvarový silový kontakt, tak jestliže tady dojde k nějakému rázu, tak se musí plně přenést
na to druhé kolo. Jo, nějaký ten elastohydrodynamický film, co tam vznikne, vám to nezmíní. A potom jsou náchylné na hluk a kvění. To se zase dá řešit pomocí nějakých dalších opatření. Tak. Pokud se podíváme na vzájemnou polohu os a hřídelí, tak můžete buď rovnoběžné, to jsou valivá soukolí čelní, takzvaně. Ty můžou mít potom přímé, šikmé nebo šípové ozubení. Šípové ozubení je tady tenhle typ ozubení, kdy tam je výhodné to, že vy vlastně od toho chcete odstranit tu axiální složku té síly na ložiska. Když budete mít nějaký velký síly axiální, abyste tam nemuseli mít axiální ložiska, můžete to řešit šípovým ozubením. Protože šikmý zuby zase mají výhodu z hlediska únosnosti. O to vám určitě ještě profesor Hartl něco řekne. Pak tam můžete být různoběžný soukolí, to jsou, nebo různoběžný polohu os, to jsou kuželová soukolí, zase můžou mít přímý šikmý zakřivený ozubení. Zakřivený ozubení má zase o něco lepší vlastnosti než šikmý ozubení, protože má větší plochu zubu, ale je dražší na výrobu. A potom mimoběžné osy, to jsou šroubová soukolí, válcová, šroubová soukolí nebo kuželová, to jsou ty hypoidní kola. A potom tam jsou soukolí čneková anebo soukolí spiroidní. Jo, tady to takhle skáče. Jo, tady tohle. Tohle je hypoidní kolo, spiroidní kolo, šnek. Tady tohle je šroubový soukolí. Tak, z hlediska záběru, tak můžete mít záběr buď vnější, a to je záběr tak tento, klasický kola, anebo tam může být ozubený hřeben, to jste určitě taky někdy viděli, často to bývají různé posuvy a takové věci, anebo tam může být záběr vnitřní. To je zase u té planetovky, takže mám planetový kolo a vnitřní satelit, který tam obíhá. Tam je vnitřní záběr. Speciální případ jsou neokrouhlá ozubená kola, já o tom mluvím hodně na 6KMku, takže jenom, abyste věděli, že ne každý kolo musí být okrouhlý. Proč se to dělá? Je to proto, že vy tím měníte převodový poměr. Takže vy třeba můžete dosáhnout změny převodového poměru v jedné otáčce kola, kdy je to výhodný. Já vám to řeknu třeba tady na tomhle stolu. Je to třeba proto, že když si představíte, že máte balící linku a ta balí nějaký obdélníkový balíky, tak vy, když tam dáte tady tohle neokrouhlý kolo a dobře ho navrhnete, tak vy můžete dosáhnout toho, že na každé straně toho balení máte třeba pořád stejnou obvodovou rychlost, takže nepotrháte třeba ten balící materiál. Když byste tam měli okrouhlý kolo, tak podle toho, jak jsou ty strany různě dlouhé, tak ono by vám to třeba trhalo ten materiál. Takže tam se využívá převody tady tohohle z toho typu. Jo? A můžete tím dosahovat, já nevím, můžete tím udělat i vedení nebo nějaký pohyb posuvný a podobně. Tam je ještě slajdu. Čelní ozubené soukolí. Takže převodový poměr 45, zhruba to už jsme si říkali, účinnost tohle bych asi neopakoval. Já myslím, že pokud souhlasíte, toto není potřeba opakovat, to je slide, který už jsme jednou prošli. Takže tady prostě tady tyto parametry jsou dané. Historický vývoj převodů je tak, že v podstatě zase, ono to souvisí třeba i s diferenciálním převody a podobně. Nejstarší ozubená kola skutečně najdete již někde v druhém tisíci nebo třetím tisíciletí před naším letopočtem, kdy se datuje v Číně tady tenhle ten vůz, kdy císař nebo všichni občané, všichni ty poddaní museli vědět, kde je vlastně císař, kde sídlí, takže ten vůz tady je vlastně diferenciál a funguje to tak, že ukazuje neustále k jihu. Takže vy, jak kam to natočíte, tak ukazuje k jihu a vidíte, že tady bylo nějaký dřevěný soukolí, ono pravděpodobně ty zuby vypadaly trošku jináč, tady ta replika nebude fungovat. Další doložený nález je mechanismus Antikythery, což je vrak řecký lodi, kde je nějaký zase planetový soukolí a předpokládá se, že to byl takový mechanismus s ozubenými koly, který sloužil k odhadování pohybu těles na obloze. Potom je dlouho asi nic, až teprve v 15. století už našeho letopočtu tak Leonardo da Vinci vlastně začal zpracovávat návrhy ozubených převodů. To jsou ty dřevěná různá palečná kola a podobně. Matematicky a výpočtově se to posunuje v 17. století, kdy Philippe de la Haye navrhl vlastně výpočet cykloidního a evolutního profilu boku zubu. Dál to posunul potom Leonard Euler, který vlastně sepsal zákony ozubení, to znamená záběr združených profilů, popsal matematicky.
Potom v 19. století Wilfred Lewis, kterým ještě určitě uslyšíte, tak vlastně navrhl pevnostní výpočet ozubení v pohybu, to znamená, začalo se pracovat s tím, jak to ozubení, jakou má únosnost. A v 1930 tady Ernest Wildhaber, výroba hypoidního ozubení, tam jde o to, že se tady, on se hodně zasadil o nestandardní třeba profily ozubení a tak dále a opravdu jako přinesl do toho ozubení, která jsou velmi kompaktní, je třeba Wildhaber Novikovo ozubení, co se používá v helikoptérách a to je velmi specifický typ ozubení, který nějakým způsobem řeší to, aby byste mohli mít velký zátěže, velký rázy a zároveň to dobře fungovalo a dlouho vydrželo. Mechanický počítač Mark 1 já si dovolím nechat na vás, já doufám, že to nebude nějaká otázka ke zkoušce, jak funguje. Principiálně určitě jste o tom slyšeli, je to vlastně počítač, který pomáhal vypočítat balistiku při střelbě na lodích, jo? Což je poměrně obtížná úloha. Ten základní princip byl v tom, že tady máte nějaké ozubení, je to vlastně diferenciální převod a vy pokud znáte rychlost své lodi a znáte úhly mezi tím cílem a mezi tou vlastní lodí, tak pomocí toho počítače jste velmi rychle dokázali zjistit, jak musíte nastavit vlastně ten kanon tak, abyste při té dané rychlosti, při těch daných vektorech dokázali ten cíl trefit. Jo, což jinak je poměrně komplikovaná úloha, on to takhle vypadá jako, že je to jednoduchý trojúhelník, ale protože tam do toho jdou ty vektory těch rychlostí a jdou tam ty úhly, tak to zase tak úplně jednoduchá úloha není. A vy to potřebujete řešit hlavně rychle, takže není čas tam počítat 5 minut něco na kalkulačce, že jo? Od té doby vám tu loď potopí. Kolik je hodin? No, když jsme už přetahujeme. Jak jste na tom s časem? Máte další hodinu? Jo. Dobře. No, máme ještě jednu přednášku, ale ta začala už před hodinou, očividně, takže... Jo, to jsem se vás chtěl zeptat, ona jako už really začala v 10 hodin? Já jsem se teďka díval a ono je to na YouTube a začalo to už v 10, takže... A nevíte proč někdo? Ne, ještě jsem to zkoumal, někdo mu to do chatu psal, ale nevím, jestli něco odpovídal. Já jsem mu tam psal, nic neodpověděl a jel dál normálně. Takže teďka, mám to teda dojet, nebo to mám končit a... Za mě můžete klidně pokračovat. Já klidně myslím, že můžete to dojet, protože bude stejně ten záznam, takže ostatní se na to ještě tak můžou kouknout později. Dobře, já jsem se jenom chtěl, já se omlouvám, ono jak to není moje přednáška, tak já nemám to tempo. Takže vám to tady sypu z rukávu a trochu jsem to natáhl víc, než jsem čekal. Navíc mě zmátlo těch 36 slajdů a teď už jsem na 47. Takže jsem si to promyslel. Jo, to je z tohohle ústavu se nám stává často, že vidíme 47 slajdů ze 36 možných, takže to je normálka. Jo, dobrý. Tak to si, já se zase fakt se omlouvám, co jsem to nevodat, jsem se moc zakecával. No, tak jo, tak to dojedeme, je to teda o něco delší, než teda bych chtěl, ale jestli to nevadí, tak. Takže projdeme teda ten Mark aspoň maličko tady, jak to funguje. Takže je to postavený vlastně na diferenciálním ústrojí. Diferenciál určitě znáte, že vy vlastně můžete mít různé otáčky na obou stranách toho kola a vyrovnává se to přes ten střed pomocí těch satelitních kol. No, takže ty dvě planetové kola, které jsou v záběru, tak dovolí to, aby se kolo A, nebo aby kolo N1, mělo jiný otáčky než N2. Využívá se to primárně samozřejmě u aut, že jo, u vozu, tam se to vymyslelo. Jo. Když byly nějaký povozy, tak to tam byl problém s tím, že když vy jste potom projížděli nějakou zatáčku, tak vám nezbylo, buď se to smíkalo a nedělalo to dobrotu, anebo se prostě to jedno kolo prostě nutně muselo zvednout, jo, aby to nějak mohlo normálně jet. Jo. Protože ten rozdíl těch obodových rychlostí na té vzdálenosti byl velký. No a využívalo se to toho potom i u mechanických počítačů, kde se takhle dají spočítat složitý diferenciální rovnice. No, díky tomu, že tam můžete dovolit tu diferenci těch převodů, což je případ i toho počítače Mark 1. No, takže pokud vy sčítáte, tak se obě kola, vstupní kolo 1 a vstupní kolo 2, že jo, jedno představuje jakoby tu vaši loď, druhý představuje tu druhou, tak se otáčí ve stejném směru a se stejnými otáčkami. A pokud odečítáte, tak zase jedno to vstupní kolo se může točit jedním směrem a druhé vstupní kolo se otáčí v opačném směru. Pak dojde k odečtu. No,
samozřejmě, pokud dodržíte tady ty matematické podmínky, tak musí platit, že zároveň potom ten výstup B, to je to, co vám jakoby vypadne z toho výpočtu, jo, co máte nastavit, tak bude součtem, také A plus B bude, mělo by to být navázané vlastně tady na tohle z toho, jo. A jako přiznám se, že tohle nemám úplně rozebraný do detailu, tady ten Mark 1, takže by to mělo být tak, že vy nastavujete vektor, nastavujete složku a to, co z toho potřebujete dostat, tak jestli se domnívám správně, tak je elevace, kterou vy musíte nastavit, jaký úhel vlastně musíte nastavit, aby vám to vystřelilo, kdy ty dvě se mají potkat tady v tomhle tom místě. Jo? Když tady toto jede, že jo, ten cíl, anebo vy to můžete postavit do té úlohy, že vlastně toto se pohybuje, cíl stojí a potom musíte zase spočítat, jakým způsobem to dělo natočit a jakou výšku dát, abyste na tuto vzdálenost dostřelili vůči tomu, kam se ta loď pohne za tu rychlost, kterou jede. Jo, tady ty dva můžete řešit to jedním nebo druhým přístupem. Teď se přiznám, že 100% nevím, který přístup to řeší, ale z toho, jak je to tady nakreslený, tak bych řekl, že cíl se bere jako pevný bod a vy vznáte svoji rychlost. Musíte mít nějaký odhad na tu vzdálenost tady těchhle z těch dvou částí, abyste dokázali spočítat ten úhel a jestliže znáte úhel natočení a toto řeknete, že stojí, tak vy díky tomu té rychlosti dokážete říct, jak je potřeba natočit dělo a jakou dát výšku tomu kanonu, té hlavní, aby vlastně v čase, kdy vy vystřelíte a někam se posunete, tak abyste zasahovali ten jakoby v uvozovkách stojící cíl. A to bude fungovat i ve chvíli, kdy se obě věci potom pohybují. Takže to by mělo vlastně vyjadřovat tady tohle z toho, jakým způsobem vy to nastavíte. Vy nastavujete dva vstupní parametry, jedno je ta rychlost té lodi a jedno je ten úhel. A na základě toho buď sčítáte nebo odečítáte podle toho, jestli ta vaše loď je rychlejší nebo pomalejší než vlastně jakoby ta loď, kterou chcete trefit, nebo ten cíl. Podle toho bude vycházet podle mě hodnota toho úhlu alfa, tak vám potom vyjde, jestli budete dělat operaci sčítání nebo operaci odečítání. Tak, pokud o tom chcete vědět víc, tak já předpokládám, on to asi profesor Harta měl připravený hodně do detailů, ale tohle mi není úplně blízký ten Mark 1, ale předpokládám, že se to dá bez problémů, když tak dočíst, pokud vás to zaujalo. Ale je to jako, berte to jako případ, který použití vlastně ozubených převodů, kdy to není silový případ, ale je to pro nějaký mechanický vlastně výpočet. Jo? Protože je to, řekněme, nějaká druhá světová válka, kdy opravdu vy už si to třeba možná někteří nedokážete představit, ale tenkrát nebylo možné mít na lodi nějaký počítač. Počítač tenkrát zabral, že jo, to teprve je vyvíjeli, že jo, to je nějaký ten Turing ve druhé světové válce a to znamenalo, že to byla celá budova počítač, jo, což ani na té lodi nešlo. A oni zároveň potřebovali poměrně velmi rychle jako nastavovat tu střelbu, protože kdo střílel přesněji, tak byl ten, kdo vyhrál potom tu bitvu. Jo. Jo, takže tam se to nedalo řešit jinak než nějakým takovýmhle mechanickým počítačem. I ty kalkulačky třeba, pokud jste někdy někdo viděli starožitnou kalkulačku, tak mají takovýhle nějaký podobný typ diferenciálního převodu v sobě schovaný. Tak. Tady ještě rychle názvosloví, už někteří z vás ho určitě slyšeli, takže jenom na to, abyste věděli, o čem se potom bude mluvit, protože ta výživnější přednáška příští na to naváže, takže když máme ozubený kolo, tyhle čelní ozubení s evolventním bokem, nebo s evolventním profilem zubu, evolventa je tady tahle část, co to je evolventa, určitě si zase budete vysvětlovat, tak je potřeba rozlišovat aspoň tyto věci, si uvědomovat, co to je. Co je výška hlavy zubu a co je výška paty zubu. To znamená, tady jestliže je roztečná kružnice, tak mám část, která je pod ní, to je pata, a část, která je nad ní, to je hlava. Potom je tam tloušťka zubů a zubová mezera. Ty se počítají na rozteči, nebo na roztečné kružnici, tak. A součet tloušťky zubu a zubové mezery vám dává rozteč, ozubení. Je tady nějaká přechodová plocha, to je ta část, která je nefunkční, to je to zaoblení v patě zubů. Úplně dole je potom patní kružnice a potom je tam hlavová kružnice. Ta zase tvoří vršek toho ozubení. Určitě si musíte vědět, co je šířka ozubení. Potom je šířka ozubených kol a společná šířka ozubení. Ty nutně nemusí být stejný. Často se to dělá, takže pastorek je o něco širší než spoluzabírající kolo, takže společná šířka ozubení je potom menší než třeba šířka pastorku.
A pak je tady plocha vrcholu zubu. Nemělo by vám se třeba stát to, až budete dělat převodovku, že tam budete mít špičku. To je špatně, jo? Když to potom máte tvrzený toho zubení, tak ta špička by se vám velmi snadno ulomila. A potom, když se často se mluví, když počítáte pevnostní kontrolu na dotyk, tak o ploše boku zubu. To znamená, to je tady ta část, která je v kontaktu a která je jakoby plošná. Tak. Pokud se budeme bavit o SI soustavě a jejich ozubených kolech, tak základní prvek ozubení je modul. Jo. Modul je věc, která vlastně je to parametr, řekněme, ozubení, pomocí kterého dokážete to ozubení ne mechanicky, ale rozměrově velmi dobře určit. Vlastně souvisí s tím, že jsou potom normalizované nástroje, které se používají na výrobu ozubení, a ty právě jsou rozčleněny podle modulů. Vidíte, že moduly jsou normalizované v normě ISO. Pokud jste z průmky, tak to určitě znáte. Víte, že jsou ve dvou řadách. Je v řadě 1 a v řadě 2. Vždycky přednostní je řada 1 a řada 2 je jako doplňková. Samozřejmě dneska s rozvojem CNC, třeba když byste byli v nějakém automotive průmyslu a podívali se tam, tak tam můžete mít moduly, které jsou úplně mimo všechny tady tyhle ty tabulky. Jo? Pokud máte dostatečně velký odběr, tak vám udělají dneska modul, jaký si řeknete. Takže může být modul třeba 4,7125. Jo? Když na to máte peníze a máte ten odběr, který prostě tomu odpovídá, tak si můžete dovolit i modul, který je klidně mimo tabulky. V běžných průmyslových aplikacích pořád ale platí to, že se bere přednostně modul z řady 1. Pokud tam nevejdete a máte možnost té výroby v rámci ceny, tak berete modul z řady 2. Jinak mezi základní rozměry dál se počítá potom průměr roztečné kružnice, s tím se setkáte velmi často D, rozteč P. Rozteč, jak už jsem říkal, je teda součet tloušťky zubů a šířky zubové mezery, je to tím pádem délka oblouků. Roztečná kružnice, její obvod se dá spočítat buď jako pi krát d, to znamená pi krát průměr roztečné kružnice, anebo z krát p, počet zubů krát rozteč. Jo? Oba vzorečky pamatovat, nebo dobře pamatovat tady ten zarámovaný, zase to může být nějaká aplikace. Jo? To znamená d ku z vám dává modul ozubení. Zase velmi často se to používá potom v tom, že počítáte spíš častěji, že máte roztečnou kružnici spočítat, takže je to počet zubů krát modul. A to stejný, když P znamená rozteč, podělím pi, tak dostanu zase modul. Takže když chci zjistit rozteč a znám modul, protože většinou je to, co znám, je modul, tak vynásobím ho pi, mám rozteč ozubení. Pokud není korigovaný. Pokud je korigovaný, tak některé tady tyhle vzorečky nebudou úplně 100% platit. Tak, jo. To, co je modul, toto je jeho definice. To znamená, že všechny délkové rozměry ozubeného kola jsou vyjádřeny násobky modulů. To je to, jak kdyby se vás někdo zeptal, co to je modul, tak toto řekněte. Jo? Velikost modulu potom odhadujete pomocí pevnostního výpočtu nebo kontrolujete. To si ostatně vyzkoušíte u té převodovky. Tak, tady tohle je ozubený hřeben, výrobní nástroj, standardní. Všimněte si jedné speciality, pokud vyrábíte evolventní ozubení, tak standardní nástroj má přímkový profil, jo, výrobní. Takže ozubení má sice evolventní tvar, ale nástroj, kterým ho obrábíte, pokud je to ozubený hřeben, tak bude přímkový. Takže to vlastně při obrábění jde o to, že kontakt přímkové části toho nástroje vytváří evolventu na tom spoluzabírajícím kole. Tak, já myslím, že už se blížíme do finále, jestli si to dobře pamatuju, když jsem se na to díval. Co je průměrová rozteč? Pokud byste se setkali s tím, že budete třeba spolupracovat i v praxi s Amerikou nebo prostě s Británií, tak tam se používá jiná metrická soustava, nebo nepoužívá se metrická soustava a tím pádem se můžete setkat s tím, že ozubení bude navržené v takzvané, pomocí takzvané průměrové rozteče. Je to totéž co modul, ale je to jinak vysvětlený nebo jinak použitý. Když se podíváte, tak to vlastně říká, kolik zubů se vám vejde na nějakou část, na nějakou rozteč toho ozubení, jo? Což je přeneseným způsobem modul. Takže, když to tady rozebereme, tady ten obrázek, to je naprosto stejný. Jo? Tady máte tu circular pitch, to je vlastně rozteč, to je to stejný jako u modulů. A tady to je roztečná kružnice, na tom se nic nezmění. Takže Dčko je zase průměr roztečné kružnice,
Rozteč tady v tomhle případě, aby se to nepletlo, tak se, nebo aby se to pletlo, jak si to zvolíte, tak je to PC a počet zubů je N. Obvod roztečné kružnice je zase pi krát D, anebo N krát PC. Což je stejný jako u modulu. Tam se nic nemění. Jo? Když chci zjistit průměrovou rozteč, tak to udělám tak, že vezmu počet zubů a podělím to průměrem. Je to stejný, jako když vezmu pi a podělím to roztečí. A to mi dá průměrovou rozteč. Takže mi to vlastně říká, kolik zubů se mi vejde do toho jednoho oblouku. Jo? Zase pi je, tady je to nějakým způsobem vyjádřený, to asi není úplně praktický to počítat z toho pi, ale když bych chtěl počet zubů, tak to bude průměrová rozteč, to p, krát roztečná kružnice. Co z toho vychází? Dokážete tam, že jestliže víte, že dčko je počet zubů krát modul, jo, tak dokážete vlastně si vyjádřit, že péčko vůči modulu má poměr 25, nebo když dáte, že 25,4 podělíte modulem, vyjde vám z toho průměrová rozteč. Jo? Takže dá se najít i vztah mezi modulem a průměrovou roztečí. Tyhle kola jsou samozřejmě maličko jiný, ale když byste to vzali jako to, co by vás možná mohlo zajímat jako ta otázka, tak jestli vám vyjde stejný kolo z pevnostního návrhu a to kolo bude rozměrově stejný. Může mít jiný počet zubů, ale rozměrově bude velmi podobný, jako když budete mít kolo s modulem. To znamená, nemůže vám ten pevnostní návrh, ten výsledek toho pevnostního návrhu, jestli počítáte podle AGMA, nebo podle prostě americké normy, anebo jestli počítáte podle metrické normy ISO, tak vám ve výsledku ten převod vyjde zhruba stejně velký. S malýma odlišnostmi, které jsou daný prostě tím, že jednou jedete v palcových mírách a jednou v metrických mírách. Ale pevnostně vám vyjde i ty zuby na pohled potom budou velmi podobně velký. Takže se toho jako nemusíte nějak bát. Co se týká tady, nedokážu mluvit za zkoušku, ale principiálně ve cvikách a všude budeme samozřejmě pracovat s normou ISO výhradně. Jo? No a poslední, to je spíš takové motivační, poslední slide. Tak tady můžete vidět úplně jako velmi speciální použití, který se dneska dá. A už jsem tady o tom mluvil, že se hodně rozvíjí mikromechanické systémy. To znamená, jsou opravdu na bázi toho, že to vidíte pod mikroskopem a i tam se můžete setkat vlastně s mechanickými převody pomocí ozubených kol. Jo. Velikost, které se bavíme, je vlastně jako na bázi nanočástic. Takže tady jsou třeba nějaké nanotrubice, že se tak dají skládat, aby to mělo nějaký záběr. To stejný, tady vidíte nějaký mikromechanickou součást. Naprosto teda se přiznám, že netuším, z čeho to je. Ale dá se to takhle řešit. Jo, takže určitě tady v té oblasti třeba těch mikromechanických částí, tak se plánuje další rozvoj a určitě se tam s tím setkáte. I když asi třeba ty návrhy potom budou nějaký trošku jinačí než ten klasický. Než ten klasický návrh vlastně pevnostní, co se učíme teďka. Ale zase na druhou stranu zatím si myslím, že nikdo nevymyslel nic geniálního na to, aby se dali úplně ozubení zapomenout a nahradit něčím jiným. Jo. Tak, mrkneme ještě na příklad a tím to zafinišuju. Fakt se omlouvám, že jsem přetáhl, ale jestli to tolik nevadí, tak záznamu to bude. Tak, když se podíváme na nějaké jednoduchou aplikaci těch vzorečků, je to z toho závěru vlastně, o kterých jsme se bavili, tak máme čelní kolo s přímými zuby. Tam to má 23 zubů a tloušťka zubů je 7,85 mm. Takže Sko je 7,85 mm, to je ta tloušťka zubů a počet zubů je 23. Máme zjistit průměr hlavové kružnice. Když chceme zjistit průměr hlavové kružnice, tak první, co musíme zjistit, tak je čelní rozteč. Pokud jste dávali pozor, tak u nekorigovaného ozubení, když budu chtít rozteč, tak tloušťka zubů na roztečné kružnici musí být stejná jako šířka zubové mezery. Jo? Takže PT potom můžu spočítat jako 2x S. Čímž pádem toto vyjde, no, může tam kolegu potom poprosit o vypnutí mikrofonu.
15,7 mm. Čímž pádem znám P. Pokud jste dál dávali pozor, tak jestliže znám P. Kmoníček, vypíši ten mikrofon. A to možná tady někde v nejhorším dokážu. Tak, modul čelní. Jo, já to tady píšu, píšu tam ten parametr P. Jako když máte čelní ozubení s přímými zuby, tak normálový a čelní modul nemusíte rozlišovat, musí být stejný. Jo, ale tak ať to máte nějak tak věcně. Tak. Tak modul můžu počítat jako rozteč lomená pi. Jo? Čímž pádem potom ten modul vyjde nějaký 4,997. Když to dám na 3 desetiny místa, myslím si, že není problém dovolit si zaokrouhlit to na celý modul 5. Jo? Tohle bude v zámci zaokrouhlovací chyby, tady tohle ta chyba. Takže pokud by to byl normalizovaný modul, tak je to 5. No a hlavová kružnice, DA, tam teda mám pocit, že vzoreček na hlavovou kružnici ještě nebyl, ale doufám, že by to každý z vás dokázal vymyslet. Tak to musí být, že vezmu D, průměr D, kružnice roztečné, a teďka to musíte vědět, a to tady ještě nebylo, to budete asi mít na další přednášce, jaká je normalizace ozubení, že ta hlavová část je vždycky vysoká jeden modul, pokud to ozubení není korigovaný. Takže k tomu přičtu dvakrát. Pacha, je to na průměru. Jo? Dva moduly. To doufám jasný. Jo, když... Ať se omlouvám za tu kresbu. Ale jestliže jsem řekl, že ta hlavová část je vysoká jeden modul, tak kdy na průměru musím přičítat dva moduly. Doufám, že to tam všichni vidíte a nikoho jsem nezaskočil. Tak a jestliže tam jde, tak MT krát Z je D a plus teda 2MT musí být výsledek. Z toho mi vyjde, že je to 124,94 mm, pokud budu uvažovat. Jsem někoho unavil, takže už u toho nevydržel. A už tady zvládneme. Takže je to 124,94. Dobrý, už to je poslední ten. Už je to poslední věc. Takže 124,94, po případě, kdybyste to zaokrouhlili na těch 5, tak se vůbec nic nestane. A já tady kolegu nevidím. Nebo už jste to zvládnul vypnout. Už jsem vám ho slumil. Tak, jo, nebo kdybyste si tam dali těch 5, zaokrouhlili to, tak jako vy byste to měli jako testovou otázku, což teda na zkouškovém systému teďka už očekávat nemusíte, tak stejně byste se předpokládám přikránili všichni k těm 124,94 mm. Pokud by bylo něco podobného na zkoušce, řekněme, že si dokážu představit, že by to mohl být jeden bod z některého příkladu, tak když tady dáte 125, tak je to za mě úplně OK. Předpokládám, že profesor Hartl by v tomhle se mnou souhlasil. Jo? Určitě nečekejte, že by tam byl takhle celý jednoduchý příklad. Tak viděli jste 5KS, tak myslím si, že tam můžete čekat něco potom podobného zkoušky. Tak teďka teda, jestli máte dotazy ještě, jo, půl hodiny, tak to je můj rekord. Jsem přetáhl. Tak se můžete určitě zeptat. A pokud ne, tak se teda ještě jednou omlouvám, že jsem přetáhl. Já si příště dám větší pozor, protože to jsem teda hrubě neodhadl. A děkuji vám za pozornost a příští týden teda tady bude profesor Hartl a pokud prostě něco z toho, zejména i třeba z těch formálních částí by vás zajímaly, tak se na to nachystejte a potom se vyptejte teda přímo jeho, tam já za něj asi mluvit úplně nemůžu. A snad jsem vás moc nenudil.